Proste zeber si, jak ten chlapec vyzerá. Ja neviem, či tam má voľakých SBS-karov za sebou, ale kámo, reálne, keby ja mám ísť po Nitre a dávať takéto otázky, tak by som sa bál. Ja by som sa bál, lebo mám 68-69 kg, možno 67, ale ja by som sa bál. A tento týpek proste 67 kilový, zebere si kameramana, mikrofón a proste dávať chlapcom ťažké otázky. Trapné. Jaký máte vztah k Ostravě? No, to nemusím mít moc. No, asi v pohodě. Fuj. No a poslední otázka. Vy tady máte... No a potom sa vyžíva na bezďakoch. Vy tady máte něco na nohy, tak můžete zkusit z mikrofonu raz, dva, tři. Radčiči. Tak. Kolik vám je? 1,40. 41? Jak se vám žije v Brně, nebo jak se vám líbí v Brně? No, chtělo by to... Mafo, čo na ňu povieš? Tebe sa ľúbi? Akože dal by si mu one? Nevyzerá, že v pohode, však pozri, čo má na sebe, ty kokot, akože to je druhá vec. Tak má lakostý, akože on je v tomto akože populárny, že všetky love z YouTube si kupuje drahé veci. Akože veci by som neriešil. No do lakosty, mikina, kámo, to je drahé. Ti, to je drahé. Ale nerieš veci. Proste pozri na Gadža. Je tak ťažký, jak ja. Teraz je v kleši a keby ma vyzve, tak tam idem hneď, ty kokot. A ti hovorím, že toho chlapca by som normálne, že to je jedno. Ale nie, ako chalani, keď vyhrá zápas, tak treba tam písať, že nejaké luke. Fakt. Ja tam idem hneď, kámo. Hneď. Proti tomuto by som išiel hneď. Lebo ja tohto týku, keď som ho prvýkrát videl na YouTube a videl som jeho video, tak proste, keby ho stretnem, a keby sa aj volá Šimonko, tak ho ujebem jak vrano. Chlapec si myslí o sebe do piče neskutočné veci. Klouzat. Aby bylo klouzavý. Jako drogy? Málo Šimon, ty by si čo povedal? By som mu dal facku. Hej? Ale nie, reálne však do piče. Však facku by som mu dal. Kokot, tebo poznám z chaty. Ja som sa bál, že ty mne jebneš facku. Ale nie, akože... Neriešim výzor, všetko, alebo takéto niečo, jeho správanie, do piče, on tam ide, ty kokot, a pýta sa kokotiny. Kámo, je mi úplne jedno, jak vyzerá, čo má oblečené, ale facku by som mu dal. Má takú tvár. Málo... Sněhu. Jasný. Žije jako kokain. Jasný, to je jako na horách, že? Jasné. Co byste doporučili lidem? Že ale zeber si, že bere tam 15-16 ročných chlapcov, neviem koľko má on presne rokov, ale vždy pozeraj to video a uvidíš, že vždycky tam bere proste chlapcov, čo vie, že ho neujebu, alebo takéto niečo. Alebo buď tam bere bezdomovcov, alebo neviem čo. Co jsou z Ostravy na Brno? Vrátit se zpátky. A ještě předtím byl kraj. Alebo bere tam baby. Samozrejme aj kvôli views, ale samozrejme hlavne kvôli tomu, že baby ho neubijú. Super. No, chlapec to teraz dal, že dal 50 centov do boxovacieho boxu a dal tam pesačku. S tím problém, pane? No nie. Proti tomuto človeku by som išiel hneď. A viem, že nemusím priberať, lebo som ťažší než on, i keď o kilo pojebané, ale o 2 alebo 3 roky som trénoval niečo a proste viem, že by som ho rozjebal kopačku vyjebanú. Ten chlapec, môžeme si dať ten kúsek z toho beforeu, ten chlapec sa dosral. Ten chlapec nemá nič v sebe, ten je úplne v piči. On to aj sám priznal, že prvýkrát v živote ide niečo takéto robiť, čo je super. To akože kvitujem od neho, že to ide skúsiť len tak, bez všetkého. Má, OK, teraz trénuje s niekým, super, môže sa naučiť niečo, ale kamo, rozjebal by som ho. Je to zavrie do piče. No, už to bude? Že vy, ty pičo. No. To je na vlaku. To nevím, když tak vedle. Bude to prostě nějak dojebal. Tak jednoduché to bylo. Víte, jak fungují solární panely? Ne. Já jo, vím. Jak? A teďka vlastně vyrábí v tuto chvíli nejvíc elektřiny. Když svítí slunko, tak to není úplně tak ideální. No a... jaký jste... Měl jste někdy problém se zákonem?
Akože niektoré veci má vtipné. Hej. Využíva bezdomovcov na to, že dobre povím, že dám ti 10 korún českých, niečo sa ťa opýtam, natočíme, poď si kúpiť, alebo kúpim ti pivo. Vieš, že proste väčšinou tam má takýchto ľudí, čo je akože smutné, ale dobre, niektoré veci má vtipné, to nehovorím, ale väčšinou on vystupuje strašne arogantne. A mňa to strašne bolí, už len tým, jak vyzerá, hej. Šimon by ma vedel rozjebať, je kokot, ale Šimon aj vedel, že jak som tam chytil rapel, tak by som vedel rozjebať všetkých tam, ale tento chlapec si myslím, že on sa iba hrá na video a neviem čo. Uvidíme v tom kleši, ja som fakt zvedavý. A či vyhrá, či prehrá, keby ide so mnou, tak ty kokot, čed, ideme zachrániť kleš, ti hovorím. Vybavte mi to, do piče, vybavte mi to. Nemám čísla na to, do Problém piče. se zákonem. Oni ma tam nebudú chcieť. Ale hneď by som tam išiel. A za co? Jsou nějaký čorky, řidičák a alimenty, no. Aha, ok. A byl jste ve vězení někdy? Pokus o vraždu 20 dní jsem dostal. Jak se cítíte v tomto vlaku? Pohodlně. Je to váš kamarád? Ne. Neznáte ho? Ne, my jsme se spotkali tady. Myslíte, že vám něco ukrade? Nemyslím si, protože odešel a nechal tu věci. Takže si vám možná myslí, že jste něco ukradl? Akože content, hej, ma zaujímavé. To si nemyslím. Piči, mám citlivú klávesnicu teraz. No, content má zaujímavý, ale nie z toho jeho osobnosťou, ktorú má. Musí tam dávať troška aj ten rešpekt voči tým ľuďom. Keby dáva ten rešpekt, tak ten content má že topový. Ja viem, že má strašne veľa hejterov, bolo to vidieť aj na Before. Každý jeden call, kto niečo zavolal, tak proste išli proti nemu. Lebo je to proste výzorovo, správaním a vystupovaním na internete ti pôsobí na teba tak, že proste dojde k tebe a nie, že ho objímeš, ty mu dáš pestiačku a čau. To je podle vás nejhoršího na Brnu? A tady ten velký čurák, černý. A vidíš, zase tu má, dobre, neviem koľko má on rokov, typuje mu 19-20 a má tu 15-ročných chlapcov, lebo to vidíš. Proste chlapec, ešte nemá ani vyrašené fúzy, nič, hrdielko, všetko, nemá nič, trapezy, proste piči. Mladý chlapec. Jako já? Jak se vám líbí Brno? Dobře se mně líbí, moc dobrý. No a potom tu má opilca, ktorý viac menej vyzerá, možno není, ak není, tak prepáč, ale vyberá si zase potom ľudí, ktorí sú bezdomovci. Lebo človek nemá normálne, že proste silu brať voľakých väčších ľudí. Keby tam má väčšieho človeka, nemá tam väčšieho človeka. Nikdy tam nemá väčšieho človeka, lebo je dosratý. Odkud jste? Z Brna, tady je středu města. No, my v Ostravě Brno nemáme rádi, víte proč? Proč? Nevím. Protože Brňáci jsou čuráci. To je vadí. Nejhorší místo. Celý Brno. No, Brňáci jsou co? Jsou skvělí. Brňáci jsou? Skvělí. Vieš, a chlapec mu to nepovie nič, lebo keby poví, tak už tuto, pozri, tuto v pozadí kamarát, už tam je kamarát jeho a už by ležel na zemi. Chrčal by. Ne, to furt mi nesedí. Co v životě děláte? Já vařím. Pardon? Ne. Co je podle vás nejhoršího na lidech v Praze? Tento už bol vo videu. Přízvuk. Takže jsou z Prahy. A to Stravy třeba? Nejhoršího? Tyjo, asi to, že hodně kašlou. Z toho dýmu tam. Kašlu. Haha, ty jsi vtipný čurák. Kdo koho z vás miluje? Kdo koho? Chlapče, keby vedľa mňa niekto stojí takto s mikrofónom a zajebe mi, že si vtipný čurák, Čo ti až moc dovoluje? tak chlapec leží. Normálne leží. Reálne by ležal normálne na zemi, chytil by som toho kameramana, chytil by som mu kameru, vymazal by som záznam a povedal by som mu choďte do piče. Ale predstav si, že on v tom iste nebýva, chápeš? On proste dojde nejakú diaľku a začne hovoriť. Nejako on chodí, akože, dobre, tomu neberiem. Chodí do mesta, nebojí sa, ale podľa mňa tam má voľakých kamarádov, je za kamerou, že keby náhodou niečo, lebo neverím, že 67-kilový človek, čo je pomaly mojej váhy, nebudem hovoriť, že nie, o kilo ľahší, tak neverím, že by toto išlo robiť. Ja by som to nerobil, hej. Ani v Nitre. Ja by som si to nedovolil v Nitre robiť, aj keď som z Nitry.
On sa hrá na veľkého gáča a pritom je hovno. Asi no. Všichni jsme bratři a sestry, máme se rádi. Nevlastní? Ne, nejsme. My se nemilujeme. Aha, to je zápne, ale. Si zeber, že tuto dvaja chlapci, hej, celkom akože jebáčikovci, majú 3 jebáčikovcky pri sebe a mi nehovor, že keby jeden týpek s mikrofónom dojde za nimi, tak si na ňo nedovolia, aby sa ukázali pred tými babami. Tuto za kamerou tam musí byť voľaký oný. Já miluju svoji mamku. Tam musí být tak 5 lidí. Si mamka, no. Dobrý, tak odkud jste? Hej, z Brna. To je špatné už teď. Co je podle vás nejhoršího na Brnu? Špatná moderní architektura na náměstí Svobody. Kdo vám volá? Kamoš. Čus, já už jsem u čuráka. Jaké je podle vás nejlepší obchodní centrum tady? Ty vole, to se jen v Ostravě chodí do obchodu. Tady žiješ Brno a nechodíš nikam. Fakt? Máte dobré dealery tady? Piči, sme váhová kategória. Ja tohto chlapca chcem. Ja ho chcem, ty kokot. V kleši, ja ho chcem, ti hovorím. Nie, reálne, ja ho chcem. Záleží jak na co. Na drogy. Mohol by si dať do piči do toho zápasu aj tie okuliarky vyjebané. To už stačí. Kdybyste měl říct nejoblíbenější jídlo z Brna? Mekáč. Imigrant pub. To se fakt jmenuje. Jo. Tady se někde vaří dobře? Jaký máte názor na Ostravu? Super město, sice jsem tam nikdy nebyl, ale musí to tam... Teraz čo bude 7. Teraz je čo? Na budúci mesiac 7. keď bude Clash of the Stars, tak akurát cestujeme do Talianska, čiže... Nemám šancu, ale kámo, ti hovorím, ak bude možnosť, že to voľako dotlačíte, alebo ja neviem, alebo spravíme voľaké videa proti nemu, aby som išiel hneď, kámo. A to ti hovorím na rovinu bez srandy úplne na 1080%. Tohto chlapca chcem rozkúsať. Reálne. Tam být super. Baník. Bibione. Dobré, a jak dál? Říkám baníček. Ale jak dál? Co baníček? Baník. No baník. Baník? Ostrava. Baník. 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 Pičo. Baník. Baník. Pičo. Jak funguje v autě spojovka? Spojovka. No? Spojku. Spojovka. Spojovka. Bych věděl, co je spojovka? Nevíš? Ne. Ty víš? Ne. A ty víš? Ne. Taky ne. Ten hlas máte A zase s bezďakom. narození nebo? To víš, že keby Šimon došol do Nitry a na pešej proste sedí ako kot, vieš, a sa ho pýta, že ideme do Viedne, vieš, tak dám mu mikrofón, že prosím, chápeš? Šimon si tu? Šimon to už nie je. Dočkaj, Šimon. Mafoš si tu? Šimon? Mafoš? Horálka? Tu som. Ty si mutnutý, ty kokot. Kokot, tak lebo ťa počúvam na streame, vieš? Joj, prepáč. Tu som. Dobre. Rození, ano. Že nejste opilí. Ne. Auto ideme. 3, 2. 7,5 hodiny. 5, nevadí. Co je podle vás nejhoršího na Brnu? Nádraží. No, bezděláci na nádraží. Fetky. Podle vás nejlepší místo v České republice? Ostrava. Nejhorší místo v České republice? Ostrava. Tak jakož jsem v Ostravě byla jenom na hokej, ale to tam jedu po druhý, tak asi nemám co hodnotit a za mě pořád Ostrava. Kolik podle vás stál tramvaj? Tady jsou šaleny v Brně. A jo. No, čím se živíte? No. Ako ja ho berem, ja som bol tiež mladý, tiež som bol v puberte, tiež som robil kokotiny, tiež som dostal veľakrát na piču, ale nerobil som to na internete a nemal som blondiavé vlasy s okuliarkami a s čínskou lacnou tetovačkou na krku do piče. No, zahradnictvím a takový, že? Prostě. Takže když budu dělat zahradu, tak mám... Okrasný, stromý, že? Načančaný, jo? Že? A nebol som takýto arogantný, hej? Reálne je vedľa bezďaka do piče a chlapec sa tu robí, že on mi neublíži, však bezďak, ale keby tam je voľaký ty kokodatýlka, alebo neviem kto, tak chlapec je pod betónom, schovaný.
prostě. Tak kdyby si chtěl zahradu, tak kde mají napsat? A já možná... Nech mi dá tú otázku, nie, reálne dojde za mňou a nech mi dá tú otázku. IRL. Abych nějaký známý jakože doporučil možná. A já jsem chtěl doporučení na vás, jakože ať mi tu zahradu uděláte vy. Jo, tak... Tak řekněte, kde vás lidi najdou? Až budu mít pořádnej dřevěný. Každý si dovolí na niekoho slabšieho, nusné povedané, ale každý, keď stretne väčšieho a silnejšieho, sa poserie. Kedysi som bol taký, ale od určitej doby proste je mi jedno, jak je ten človek posadený, alebo neviem čo, ale poviem si. Proste svoje slovo si poviem vždy. Či to je v robote, či to je v nejakom probléme, alebo takéto niečo, proste poviem to. Hlavně budu mít vercajk, pořádnej dřevěný nářadí. Ale tento pochybujem, že to povie. Na ty stromy, tak bych do toho šel aj kamkoliv. Zadarmo. Tričko, oblečeš mě. Ty už si dedek, takže jasné. Musíš mať slovo. Nemám slovo, to ja nehovorím, že mám slovo. Ale keď sa niečo stane a je to vážnejšie, alebo proste ide sa to voľako riešiť, tak ja nebudem ticho. Ja proste poviem svoj názor a proste idem, vieš. Tak a mám piči. Jaké máte velikost trička? X. Jste menší, takže takové jako S asi? No, do SK, X, ne? No mám, jo. Tak jste mi kinu co rovnou? Vydělali jste hodně peněz? Ne, málo, ano, celkem. A za prachy i prcáte, nebo jenom? Ne, určitě. 15-ročných babách sa pýta, že či prcajú. Je větí. Ne, škoda. Je podle vás, jaký je nejlepší typ typ kluka? Ježiš, kam jde? Doufám, že té báby nepovedia, že ty. Když je dominantní, když ví, co chce a řídí to prostě. Od kdy se slaví Vánoce a jak dlouho? 24. prosince. A jak dlouho? Do 1. ledna mám za to. Moment, to je horší. Zas tam mal bezďakov, je väčší. To aj v Nitre máme takých dvoch týpkov, ktorí tiež akože robia, že MMA alebo takéto niečo, riešia clash pičoviny. A ich najhlavnejší content je, že dajú fetovať cvičiarskú sol, čo máš akože ten buff, hej? Že proste fetne si sol a ideš bomby, tak to dávajú bezďakov. Za 10 €, že keď to fetneš a nespravíš ksicht, tak máš 10 €. A ja som kúkal na nich, víš, ja som im tam napísal, hovorím, chlapci, vám to jebe? Že akože s bezďakmi robiť content, ty pri Tesku v Nitre? To je, já mám pocit, že jo, možná. Co nejhoršího se vám v životě stalo? No zrovna na tým stromě, ty vole. Nepotřebovala na záchod. Tady jste ze stromu? Ne na strom, ale ze stromu. Jasný. Dobré. Kdybyste měl říct nejhorší město v České republice, co by to bylo? Praha. No teda Pražáky. Ne. Pražáci jsou co? No. Čuráci. A to i Brňáci, ale to nevadí. Já jsem z Ostravy, takže jak se to vezme? No, Chachar, ano. Baník, pičo. Ne. 1+1? Zdarma. Cigareta ti spadne, brýle ti spadnou, Borec tam je zatčený, vole už. No, z tebe. A vy jsi z Brna? Ano. Nemám to trapné? Škoda, že neudělám trestný čin, aby mě zatkli. Vtipný si jak 17-ročný chlapec. Komu fandíte v politice? Babišovi. Babišovi? Přesně tak, volte a... Dobre, politika česká neviem nič. No. Byli jsme tady zhruba... Ale Babiš asi je na piču. Zhruba 3 hodiny a už tady v životě nebudu. No. Nebudeš tam kvůli tomu, že jsi dosratý. Teďka fakt, už mi to stačilo. Ty mě chtěl zabít, vyhrožovali mi, chtěli... A proč jste byla v Brně? Něco vyřídit. Co jste vyřizovala? Typci ti vyhrožovali, chceli ťa zabiť a preto točíš videa s dievčatami a bezďakmi. Drogy, párno, alkohol. Jste pana? Jsem pana a Jorel. Máte školu nějakou? Vystudovala jste školu? Ne. A taky ne, já jsem youtuber. Kolik je vašemu příteli? 15. Takže nemá zkušenosti. Škoda, ne?
A dobré, aspoň? Fraj, těší mě. Tak, už nemáš přítelkyni, brácho. Fraj, ty si kokot. Počujem ma. Ty si reálne kokot. Seš v rozhovoru. A seš můj přítel na telefonu. Jsem přítel na telefonu. Zdravíčko, dobrý večer, přeji vám solární panel. Ja bude jej priateľ a povie mi, že volám s voľakým Frejom, youtuberom, tak mu poviem, že kokotko, okamžite výstup, lebo naštartujem auto, hneď som pri tom vlaku pojebanom na najbližšom nástupišti a rozjebem ti kokot. Aktuálně vaše přítelkyně už není vaše přítelkyně. Prosím? Je to do prdele, z upřímnosti. Tak ten nevím, komu hulí péro, ale vím, že vám určitě ne. Máte péro? Jako co chcete mít v životě 4 péra, nebo máte 4 péra? Ne, oni jako postupně tak narostli. Dobrý den, tohle je business tour? Nebo business něco, klas? Jo? Můžeme s vámi rozhovor? O business class? A jaký jste pohlaví? Já ještě nevím. Já si vím. Transfometr. Dámy a pánové, Tipnejší. tohle bylo Brno. Minimálně teď jsme na Hlaváku v Ostravě už. A chtěl bych vám říct, že do Brna už v životě nejedu. To je všechno. To nemám co dodat. Dobre, teraz si videli na egovaného Freja. Proste je to ten ríšavý kočkoholka, hej, ktorí mali byť traja, neviem čo. Lenže Samír, či jak sa volal, ten kokot, tak to dojebal, celko proste rasistický debilček, išiel tam smrť pičoviny, tak ho museli vyjebať a teraz tam namiesto neho bude ten Freeman pičovina. Těm, kteří vás třeba ještě neznají. A chlapec tiež má akože také podobné názory. A chlapci, toho chlapca chcem. Reálne, toho chlapca chcem. Nie reálne, do piče, ak vyhrá alebo prehrá, je mi to jedno, tak proste musíte to tam spamovať. Ja ho chcem. Ja ho rozebím jak cigánskou hračku. Fidorkus, vítám tě tady, ty jsi nováčkem v Kleši. Jsi posledním, který zůstal z trojice nejznámějších českých kočkokluků. Ty si o ten zápas stál nejvíce, proto si opravdu stál o to, abychom ti našli soupeře místo Samira, který bohužel z toho zápasu vypadl. Ten chlapec, teraz už čiernovlasý, predtým blonďavý, tak mal také kôly od voľakých kamarádov, spolupracovníkov, že proste ich neplatil a pičoviny, že proste akože Takže vítám tě tady, si zároveň reprezentant. A škoda Noubiho, samozrejme. Akože pre mňa je to velikánske mínus. Ja som bol rád, že tam bude Noubi s Opatom. Ten zápas mohol byť po piči. Opat má teraz lepšieho súpera, samozrejme. Opata nemám rád. To poviem na rovinu. Je to feťak pojebaný, skurvený, ktorý non-stop fetuje. Teraz čo malo video, že jeden deň s bojovníkom, tak bol úplne čistý a keď si pozrieš iné videá a keď si pozrieš, jak vystupoval v tomto videu, tak si to asi vieš reálne normálnym mozgom si dať dokopy, že proste Opat je v piči, fetuje non-stop, mal krásnu priateľku z Francúzska, kedy som ho prestal sledovať len kvôli tomu, že proste tá baba kvôli nemu začala fetovať, dojebala si život, odišla od neho, proste Opat jej dojebal život, akože pre mňa tento chlapec, neviem koľko má rokov, ako keby aj Opata môže ísť do zápasu, tak ho berem tiež, ale Opat akože pre mňa čisté hovno tiež. Anime baru, anime coffee baru. Tvým soupeřem bude Fryhau, vítám tě. Přijel jsi z Ostravy, jsi už poměrně známý český youtuber. Typek zajebal Bikinu, neviem čo to je za značku Louis Vuitton, alebo také niečo, neviem. TikToker, děláš různé zajímavé rozhovory a zároveň s troškou nasázky. Ale proste ukazuje, že má love a potom keď budú telefonáty, tak proste chlapec je troška v piči. Tě můžu označit za takového velkého fanouška anime baru. Možná proto jsme dneska tady v tomhletom složení. Věřím, že se k tomu tématu ještě dneska dostaneme. Veľká sranda. To sa dostávame sa viac menej k tomu, čo som chcel dneska hovoriť. Velikánska sranda, že to si volačo, toho kokota. Je to aj pre mňa kokot, ja nepodporujem akože LGBT alebo takéto niečo, nemám nič proti tomu, vyhrážam sa tomu alebo takéto niečo, proste on sa tam vyhrážal a proste dajú tam týpka, ktorý v podstate má podobný názor,
čo ako halus. Pritom Hanka sa tam hrala na tú roztleskávačku. Noubi mal niečo s 13, keď mal 19, chlapec má 29 rokov teraz, proste už ten prípad je vyriešený, proste stalo sa, hej, vyťahnú. Mali tam človeka, ktorý bol vrah, mali tam človeka, ktorý robil neskutočné kokotiny, mali tam veľa mien a teraz sa to velice začína riešiť. Čo je zaujímavé, že Clash of the Stars devina sa volá Škandál. Je to iba taká moja domienka, asi taká konšpiračná, alebo také niečo. Mne strašne príde, že strašne veľa vecí sa začalo riešiť akorát vtedy, keď Clash of the Stars sa nazval Škandál. Hej, Lee Si bol vo veľa rozhovoroch, veľa ľudí sa to tam pýtalo, že je to nahraté, že je to proste, že voláte sa Škandál, je to škandál? A on povedal nie, hej, samozrejme, že nikdy nemôžeš mať uverené, že či to, čo povie, že je pravda, hej. Dajme tomu, že voľaká organizácia ako Fortuna alebo veľkí sponzori proste odišli. Prečo neodišli Dortík proti rakovine? Prečo neodišli iní partneri? Prečo zrazu tu máme ďalšie mená? Vieš, príde mi to také divné. Nie, ako ja nehovorím, že to je všetko nahraté, hej? Lebo akože veľa vecí je potvrdených, normálne, reálne, je to súdne potvrdené a neviem čo. Ale mne to príde, že oni vedia, čo robia momentálne, lebo už len keď si zoberieš späť v to, že zase Aleš pojebaný, ja toho človeka nemám rád, aj keď je to akože človek, ktorý vie robiť herectvo, alebo proste vie vystupovať, je dokázané, že proste je to proste divadielko, tak jak to, že ten človek tam môže byť a títo ostatní ľudia tam nemôžu byť. Neviem, ja si myslím, že už len ten názov toho Clashu, že Škandál, tak je to viac menej, že teraz dobre, spravíme veľa škandálov, spravíme veľa prúserov, stratíme partnerov, ktorí tajne budú dohodnutí, že dobre, že necháme to na devinu, na desinu sa vrátite, lebo na konci deviny alebo na začiatku deviny to proste odhalíme, že všetko to bolo dohodnuté a tak a tak a tak. Neviem, príde mi to také, fakt som troška z toho v piči. Koho? Škandál. To sa mi dva do piče. Škandál je aj podľa mňa Hanka. Však určite. Ale tu ide o to. Vieš, že celý Clash sa momentálne prezentuje ako škandál. Hej? Nedali žiadne. Vždycky, keď mali voľakú nie orientáciu, ale určenie toho štýlu, hej? Že každý večer dajme 7 hriechov a tak ďalej, tak vždycky to bolo voľako predstavené už pred Clashom. A teraz sa to volá škandál a nič není predstavené a jediné, čo sa deje, že strašne veľa zápasníkov majú škandál. Stratili sponzorov, stratili zápasníkov a takto. Čo keď dojde Jirka, skurvený kokot, vyjebaný, chlapec v saku, čo pičuje na Aleša, keď tam není a má tam aj SBS-karov za sebou a povie, že to bol škandál, čo sme všetko zverejnili, ale nie je to pravda, vieš. Neviem, mám taký pocit, neviem prečo, lebo pozerám veľa podcastov aj s Lísim a keď tam má voľakú otázku, že či to je nahraté, tak proste dosť divno odpovedá. Hej, akože vie odpovedať, vie to uhradiť, ale príde mi to strašne také... Ja si myslím, že to bude nahraté. Neviem. Fakt neviem. Ako Noubi asi bojovať nebude, henten Albánec tiež bojovať asi nebude, ale mám taký pocit, že si na tom robia ďalšie meno. Neviem. Ale mám taký pocit. Vaši dvojici...
Ale tu hlavne ide teraz o tohto debilčeka. Další dvojice je No, prípadne aj o dvoch, hej. O týchto dvoch. tvořena Opatem. Opate, zdravím tě, vítám tě ve studiu. Jsi jedním z nejznámějších a nejvíc... Dobre, že povedzte mi na rovinu, reálne, povedzte mi na rovinu, čo si myslíte o Opatovi. Reálne. Ako sledujete, kľudne to povedzte, ja proti tomu nemám nič. Len mi povedzte, ako vnímate Opata. Hovorí sa, že aj zlá reklama je reklama, ale veľa vecí je moc. Skvizo, hej, ja viem. Ono viac menej, toto už není o reklame, toto je o tom, že prídu o veľa veľkých sponzorov, o čom sa bude určite veľa hovoriť a určite sa veľa hovorilo, hej. Keď prídeš o Fortunu, Fortuna je akože podľa mňa značka, ktorá keď máš voľaký šport, tak chceš mať toho sponzora a neviem, ja si myslím, že Clash by neriskoval do piče, aby stratil takéhoto sponzora. Ja si myslím fakt, že všetko to bude pripravené. Ako hovorím, možno trepem kokotinu, ale neviem, príde mi to divne. Cením Opata ohľadom toho, kam dotiahol LOLko a stream, ale čo sa týka človeka, mimo toho nesledujem a iba ho vnímam. Ja som Opata asi nesledoval nikdy. Mal som iba také, že voľaké očoty alebo takéto niečo, že mi na YouTube vyskočilo. Potom sa začal objavovať na Clash of the Stars, kde bol zjavne pod vplyvom buď opitý alebo svetovaný. Je to vidno aj na tomto before, kde vystupoval ako normálny človek, tak bol v tom poslednom videu, kde ukazoval svoj deň a kde bolo krásne vidieť, že jak sa ukazoval na tom streame, tak reálne na tom streame není. Čo je pre mňa velikánske mínus. Opat sa priznal, že mal problém s drogami alebo takéto niečo, ale nepriznal sa, že stále je v tom, a čo sme videli aj Clash of the Stars devinu, keď tam prišiel, tak tam robil toto a si myslím, že normálny človek takéto tyky asi nemá. Keď vyjebali Nobyho, čo niečo urobil v 19 a Hanku nie, urobila to teraz, tak kde je spravodlivosť? Je tam veľa otázok reálne. Ja mám Hanku strašne rád. Aj priateľka to dokonca, vieš, vždycky, keď bol voľaký before, alebo proste bola tam Hanka, tak sme to museli pozerať a priateľka na mňa tak to pozerala. Ale proste Hanku mám rád, lebo je to baba, ktorá sa snaží a neviem čo. Ale po tomto, čo ukázala, tak ja sa čudujem, že Clash drží. Lebo dajme tam ten Samír, proste išiel tam kokotiny, akože on to dával live, pičoviny, hej. Hanka sa obraňovala tým, že ona bola žermírka, jak sa to povie? Že ona nerobila hento, ale proste žermovala. Tak som sa chytil za hlavu, že čo ti je. A potom ešte keď zistíš, že ona to postla a vymazala to po 5 minút len kvôli tomu, že kamarát jej napísal, že to nie je to, čo robíš, tak mi to bolo také divné. Akože hento, čo dostávala na before, že tu máš základnú knížku školy, tak som pochopil. Bolo to podľa mňa akože zadozučinenie, ale zároveň mi jej bolo strašne ľúto, lebo fakt ja ju mám strašne rád, lebo ona čo robí v tom športe, tak akože ona ide bomby. Som rád, že ju nevyjebali, ale zároveň je mi to aj také, že blbé, že veľa ľudí teraz vyjebali z Clashu a ju nevyjebali. Neviem, čo na to povedať. Som rád, že tam je, popravde. To poviem na rovinu. Som rád, že tam je, ale samozrejme nepodporujem to, čo ona ukazovala na tom Instagrame alebo také niečo. Proste stalo sa, ale samozrejme je to velikánske zlé meno pre Clash už len skrz toho, že ju tam nehali a ostatných vyjebali. Nemám tomu čo viac povedať. Více sledovaných českých. Jediné, čo viem povedať, že si viem predstaviť, že budem z očí v oči stať pred týmto človekom.
Reálne. Čiže keď mi to dokážete vybaviť, tak vám verím a viem vám prísahať, že toho človeka rozjebem. Úplne bez problémov. Toho človeka by som rozjebal. Reálne. Nie, fakt, keď ma chcete v kleši a tento týpek tam je, tak chcem tam byť aj ja. A proti nemu. Proti týmto obidvom. Ich streamerů už opravdu... Opat má o 10 kg viac než ja, ale 10 kg by som vedel pribrať. Ale chlapci, tento kokotko vedľa opata, tak keď ma tam dostanete, tak vám vyhrám love a rozjebem mu. Troufám si říct legenda v rámci českého Twitche, i když tam si i sběratelem banu na Twitchi. Opat legenda Twitchu. Zhrňme si to. Začal ako 100 niečo kilový človek, čo ja vôbec neriešim, hej. Proste pre neho bol Twitch život. Potom začal z X Holakis, či jak sa volá tá OnlyFanserka, alebo také niečo, ktorú zneužil na Malte a potom si našiel francúzskú babu, ktorá je strašne pekná a naučil ju fetovať. Tej babe zničil život. Momentálně ale opět aktivní na Twitchi. A teraz je najúspešnejší streamer na Twitchi. Len kvôli tomu, že žene zničil život, tak by som mu ujebal. A myslím si, že možná i na různých jiných platformách. A posledním dnešním hostem je rovněž streamer, známý český streamer Novby. Dnešní Však ale Novby ho mali vyjebať, ne? povídání nemůžu začít samozřejmě Už to ide. ničím a hlavně Ďalšia pekná vec, proste Novby, teraz má 26 alebo 27, o pár rokov mladší než ja. Začal Clash, na Novby si už videl, že dobre, musím si to tu odsedeť, musím povedať pravdu a idem do piče. spíš nikým jiným Novby než tebou a tvojí kauzou, která ty vyplavala na... Clash to neskutočne pekne vyťahol, čo je akože z mojej strany pohode podľa mňa. Súdne to vyťahli, normálne súdne si vypýtali papiere o tom, že či Novby bol proste v podmienke kvôli voľakej pornografii alebo takéto niečo. Na povrch, a která se teď momentálně hodně řeší. Diváci, ale samozřejmě i ty čekáte na nějaké oficiální potvrzení tvé účasti nebo neúčasti na Clashi a v zápase proti Opatovi. Ako pre mňa reálne je to škoda. Podľa mňa Novby by Opata rozjebal. Neviem prečo, mám ten cit. Akože, dobre, Novby, čo teraz mal akože to video, že jeden deň s bojovníkom, tak ukázal, že akože trénuje, že je to super, že v pohode. Bol tam konečne striezvy. Ale Novby by ho podľa mňa rozjebal. Jsme to rozhodnutí nechtěli dělat na základě nějakých nepotvrzených screenů, různých dokumentů, které lítali různě po internetu a už vůbec ne na základě nějakých anonymních zpráv nebo komentářů. My jsme to rozhodnutí chtěli a udělali na základě oficiálního soudního dokumentu. Ten si nám včera večer dodal. Ještě možná řeknu, že původně myšlenkou dnešního B4 a tvé účasti tady bylo dát ti prostor případně na nějakou obhajobu, na nějaké vysvětlení. Obhajobu do piči. Mal 19 rokov, napísala mu voľaké 13-ročná, možno to ani nevedel, dobre, možno asi v tom dokumente, tak asi vedel, neviem. Keď vedel, tak ako shit, ako vado, ale keď nevedel, tak je to podľa mňa trash. Vzhledem k tomu, co v tom dokumentu ale bylo, tak je asi nějaké vysvětlování zbytečné a musíme ti ten zápas bohužel zrušit. Není možné, aby si dále v Clashi pokračoval. Mrzí nás to. Neště ale poprosím, aby si dnešní studio a vysílání opustil. A kúkaj na tohto, typik. Kedy bude reč o mne? Tak ti dám samozřejmě možnost se k tomu vyjádřit, aspoň krátce divákům a možná k soupeři hlavně. No, takže já tady zdravím všechny, ahoj. A to, co běhá nebo lítá na internetu, to usnesení nebo trestní příkaz je pravdivý. Nemá smysl se nějak obhajovat, to, co jsem udělal tenkrát, je špatný, ohavný, mrzí mě to.
nedá se to vrátit. Mám piči, že? Chtěl bych... Daj veľkú dievku a chvíľku sa pozeraj do nej a zavrať sa. Spravíme do videa, halus. Čo? Bych se omluvit té dotyčné osobě, který jsem to udělal. Nechci, aby mě někdo obhajoval na internetu nebo nějakým způsobem psal, že to bylo před pár... To akože, toto nepochopím, toto aj od Clashu podľa mňa bolo troška moc. Tam nemal byť. Je to vec, ktorá je... Piči, má 26 alebo 27 rokov. Je už dávno po tom onom, neviem, jak sa to volá. Oni toto idú riešiť, čo ti jebe. Pár lety, to je úplně jedno, prostě... Daj veľkú webku a zavrať sa do kamery a kúkaj chvíľu. Se to nedělá a mrzí mě to opravdu. A zároveň bych chtěl poděkovat všem lidem, Toto je reálne trash. Co sledujou Clash of the Stars, díky, že mi tady fandili v prvním zápase a to je asi tak všechno. Dobře, tak děkujeme Novby, můžeš dnešní vysílání a celý Clash opustit. Čau. Otázkou samozřejmě u mnohých z vás je, jestli stále platí zápas pro Opata, který je v tuto chvíli bez soupeře, avšak nenadlouho, protože už teď je na cestě jeho nový soupeř a náhradník za Novbyho. Ten Opat. Kúkaj to, normálne. Kúkaj na Opata. Nenadlouho, protože už teď je na cestě jeho nový soupeř a náhradník. Viděl si to? Jebetí. Ten Opat normálne piči ostal. Avšak nenadlouho, protože už teď je na cestě jeho nový soupeř a náhradník za Novbyho a tím není nikdo jiný než už známá tvář z internetu a tím je streamer Caesar. OK, Caesar, či neviem, či ho poznáte. Caesar pre mňa je o 20 kg ťažší než ja, ale je to kokot. Za náma. Zdravím. Vítáme tě ve studiu. Ty už studio Before the Clash znáš. Takže jo, děkujeme, že jsi neváhal. Opravdu na poslední chvíli si ten zápas přijal. Nezbývá ti necelé 2 týdny ti zbývají do zápasu. Takže začnu možná teda u tebe. Proč si ten zápas přijal, proč si neváhal a zápas proti Opatovi, který dobre, se připravuje? Preklikám. Tak za nás, tak samozřejmě Nie, hlavne o tohto černovlasého kokota. Co na to, že vzal ten zápas na poslední chvíli, držel po oficiálním oznámení. Kamarádi taky fandí, všichni. Ten zápas nebo ta tiskovka byla hodně divoká se Samirem nebo směrem od Samira k vám. Tam bylo spoustu různých agresivních narážek až výhružek. Přesto, jak zpětně na tu tiskovku vzpomínáš a jaké reakce si vnímal v té době vzhledem k tomu, co se stalo? Tak zprva mě hlavně hodně mrzelo, že Samir vůbec nepustil ke slovu ostatní zápasníky, protože zápasy, které společně s námi byly u stolu, byly podle mě jako víc než zajímavý. Jak zápas holek, tak kluků, prostě oba to byly dost zajímavý zápasy, jako furt jsou. A tím vlastně, co Samir dělal, jak vyváděl, nikoho nepouštěl ke slovu, tak jim vlastně odepřel jako tu možnost se vyjádřit. A tak mě dost mrzí, že ten zápas tady odpadl, jelikož jsem se upřímně na ten zápas těšil. Chtěl jsem ukázat, že prostě i když jsem byl na té tiskovce pasivní a snažil se nějak nevyvádět, tak rozhodně nejsem pasivní v kleci. Bohužel k tomu se už nedostanu. Dneska máš tady před sebou jiného soupeře a v kleci tě čeká teda Freihaus. Jak vnímáš tuto výzvu? Měl jsi možnost už Freihausa nějak předtím sledovat? Věděl jsi o něm ještě předtím, než se... Kúkaj ho do piči. Vidíš? Čo ti jebe? Ty kokot, chlapče, keby sa takto na mňa niekto pozrie... Dohodlo, že bude náhradníkem za Samira? Kokos, chlapec nemá ani fúze, jebe ti.
On nemá ani fúze. Čo ti jebe? Kámo, keby tam takto... Ty kokot. Keby tam takto pred mnou stojí, teda sedí a pozerá sa na mňa. Viděl jsem nějaké jeho videa, obzvlášť kvůli tomu, že se podíval i na Voska, na kterých já teďka asi měsíc a půl zpátky jsem začal dělat jako sekuriťák. Tím pádem, pokud znova se na nějaký velký otakus rozpodívá, tak mě tam může vidět. Chlapec nič nepoví, dosratý. Akože z SBS kara teplého, teda neviem, či je teplý, ale tak akože kočko holka. A chlapec, ktorý sa hrá, neviem na čo, do piče, tak je ticho. Já myslím, že se Povedal niečo? nepodívám. Dobrá. A zároveň jsem teda Ja, že tam nepríde. slyšel o něm od různých streamerů. Konkrétně jsem slyšel hodně o projektu Instar, který tady vlastnil Fryhau. A o tom asi co v Instaru dělal, jako bylo například kopírování cizích článků, které potom vydával za svoje a podobné. Takže si Fryhau nějakým způsobem registroval, znal si ho. Ano. Když jsme ti nabídli teda jako náhradního soupeře právě Fryhaua, jak si reagoval, nebo jak dlouho si přemýšlel, jestli to vzít nebo ne? No. Toto očúvaj, ako ja nehovorím, ja sa to videl. Hej. Ale čekuj, jak reaguje, neviem, či je teplý, reálne neviem, proste kočkoholka, jak reaguje na toho chlapca, kámo. Ja som bol piči. Vůbec jsem nad tím nepřemýšlel, vzhledem k tomu, že jsem o něm slyšel jako dost negativních věcí, tak mi bylo jasné, že ten zápas budu chtít. Jediné, co mě zpětně celkem mrzí, je váhová kategorie, jelikož tadyhle Stanislav Popelka, stejně jako Popelka moc kilo nemá, tady bych chtěl podat střevíček, vzhledem k tomu, že je ta Popelka, můžeš si ho nechat. Vím, že jsi ho ztratil, tak ti ho vracím. OK. Vidíš to, chlapec nič? Proste, ty kokot na ulici, ide do voľakého mesta, tam s bizďakmi, s dievčatkami sa rozpráva, je tam veľký chlap a tuto chlapček dostane strevíčku pojebanú od popolušky, od kočkoholky a chlapec, OK. A teda až na tu váhovou kategorii jsem za zápas jedně rád. A tam ti vadí co, nebo s čím než... A nepoví nič? Hodně musím hubnout. Já už teďka jsem vlastně zhubnul celkem dost, protože... Si zeber, že kočko... Kamo, ideš na zápas. Ja by som s ním nešiel, lebo je ťažší ode mňa. A keby ja mám očúvať, že týpek musí kvôli mne chudnúť, aby mohli so mnou do zápasu, tak ja by som to nedal. Ja by som išiel do piče. Jsem byl vlastně po nabíračce, zhubnul jsem nějakých 10 kilo a teďka potom, co jsem zhubnul těch 10 kilo, tak najednou zápas tady s Fryem. Kámo, schudol 20 kg, čo je akože masaker, kámo. Neviem, či ste voľa kedy priberali alebo chudli. Ja som si to zažil a to je masaker, kámo. Asi zeber, že oni tam idú za sponzorov viac menej, hej. Keď máš voľaké meno, tak máš sponzorov, hej, ktorí ti to platia, ale keď nemáš sponzorov do piči, tak si to platíš sám. A musím hubnout dalších 10 kilo, což pro mě není úplně příjemné. Aha, tak dobře, k tomu se ještě v rámci debaty dostaneme, k tomu, jak probíhají přípravy a mimo jiné třeba zhazování. Tak no. Uzavřeme to tebou, Fryhaue, nebo jak to sklonil správně? Fry. Ani Lisi neví, ako čo je super. To ma pobavilo. Keď Lisi a on Co říkáš na to, že vlastně Kuba neváhal absolutně, cítil tam Teraz počúvajte slova toho chlapca. možná nevraživost vůči tobě už od začátku a že ten zápas... Počúvaj to do piče. Nie, reálne počúvaj, čo on povie. Vzal. No já jsem chtěl reálně jako proti sobě 3 kočokluky. Chlapec mal 3 kočkoholky, hej, viac menej, lebo on to nepovie na rovinu, proste chce buzíkov proti sebe, lebo na iných si neverí, hej, ďalej. Čo ja som sám povedal, že proti tomu, čo teraz on má, ja by som nešiel, pokiaľ by nešiel na moju váhu. Já jsem jenom jednoho, což mě mrzí celkem. Nicméně já jako samotnou komunitu vůbec jako nemám rád, nemám ji v lásce a
Dobre, ide uražať komunitu, ktorú ani nepozná, lebo on tú komunitu všetko dával pod Fury, čo je pičovina, sa mi zdá. Alebo takéto niečo, ja to neobhajujem, hej. Ako ja mám rád anime, alebo také niečo, ale proste trepetám kokotiny. Ze všech stran i z té anime komunity je obrovský a v nějakých článkách jsem nějaký jako strašně největší ničitel anime komunity, tak teďka Podobné slova, ako mal ten Sairan. Já se jdu jako právě jenom proto, aby se ukázalo, že vlastně nejsem ničitel, ale vrah, takže... Není ničitel, ale je vrah. Takže masakr. To chcem vidět, či on je vrah. A asi tak, jako reagoval jsem na to úplně jako svědomitě, chtěl jsem do toho zápasu jít na maximum, jako trénuju, co jak můžu. A teším sa na to. Ja sa teším na jeho video deň s bojovníkom. Dúfam, že natočia jeho video, lebo to chcem fakt reálne vidieť, kde on trénuje do piče. Lebo chlapec jen takými akože dobré hodinky má ťažšie na ruke než jeho ruka. Akože pohode. No. Ty si ten zápas vzal zhruba týden zpátky, plus minus nejak tak. Dobre, Clash mu dalo troška že nemáš od začiatku ten zápas, máš malú prípravu, máš malo času. Tak ale nech ukážu, jak sa pripravuje, to som zvedavý, fakt. O něco pár dnů více, to není... Chlapec. Jasne, akože je to na piču, je to ťažké, ale mám tu chlapcov za sebou, Atilka tam je, vieš, aj oni ten český, teraz, čo porazil Atilku, akože pohodička, akože normálne ideme boxy, všetko, dávame sparingy, normálne každý večer ideme, vieš, pohoda, normálne, pohode. Důležité, přesto, ta plná... Tak sa tvári chlapec, jebe ti? Příprava to úplně není. Je to zkrácený čas na to se připravit na zápas. Ty už jsi měl nějaké zkušenosti s bojovými sporty předtím? Ne, vůbec. Já jsem poprvé jsem... Že Ralok ale rozjebal vemlého chlapca, dal šťastné KO. To nejde o šťastné KO, ale tu ide o to, že Ralok bol sfetovaný KO. Mafoš. Si zeber, že Baba Yaga prežil také zápasy, ktoré sa nedajú porovnať so Žralokom a sám zajebal, že to, čo prežil Žralok, neprežil žiadny zápasník, s ktorým bojoval, že to nechápal. Ale samozrejme, že Žralok bol pod fetom. To proste človek, aj keď je ako Žralok, nemá šancu prežiť také bomby, kámo. Mafoš, ty chodíš cvičiť, ale keď začneš spárovať, ja som spároval pár rokov, ale nehovorím, že MMA, ale box alebo tak, ale ja mám kryštálovú bradu. Mne stačí, že niekto mi najebe na bradu a ležím. Kamo, ja idem na pojebaný kolotoč. Na pojebaný kolotoč idem takto hore, odpadnem. Lebo ja mám na piču, neviem, jak sa to volá. Ale proste mne stačí zajebať silnú a proste ležím. A to je taký najväčší mínus. Ono sa to dá trénovať, hej. Dá sa trénovať, kryštálová brada sa to volá, dá sa to trénovať, proste dostávaš non-stop do tej brady, non-stop odpadávaš, musí byť pod kontrolou doktorov samozrejme, ale vieš to trénovať a vieš si tú bradu proste nejakým spôsobom, jak dostávaš, si tam buduješ takú tú ochranu, alebo jak by som to povedal, chrupavku, viac menej, a vieš to potom držať. Ale ja odjak živa mám proste kryštálovú bradu. Nestačí, že proste typ mi dá bac a ležím. Ja idem na kolotoč, preťaženie, ležím. Idem na aute, 55 stupňové stúpanie do kopca, zležíš z kopca hneď, odpadnem. Proste v tomto ja som úplne že v piči. To jediné, čo by som nechcel, aby ten chlapec zistil. Lebo keď to zistí a najebe mi na tú bradu, tak ležím. Ale preto som chodil na box a viem si to kryť, vieš. A MMA
MMA je v tom, že ty môžeš využívať všetky športy, ktoré si sa naučil. Ja som sa iného športy neučil vôbec. Ja som, hovorím, 2 roky chodil na box a proste viem si vykryť tú bradu. Ale to neznamená, že on tam nastupí, dajme tomu, že trénuje s voľakým týpkom, čo má MMA alebo neviem čo a proste nájde mi tú krytku a bác, jebne mi bradu a čaudovi. Ale chcem ho rozebať. Reálne chcem tohto týpka rozjebať. Tohto, chalani, kým mi to vybavíte, normálne to zdieľajte bar kde do piče, ale proti tomuto, tohto týpka chcem rozjebať. Byl ve fitku, jakože v životě třeba... Je tá istá váha? Je ten istý kokot? Ale chcem ho rozjebať, prostě. A 2 týdny zpátky s Dekyšem, což je nejlepší boxer v České republice, a ten si mě vzal i jako pod sebe, ať jako trošičku mám nějakou přípravu. Nicméně jakože ne, vůbec nikdy jsem... Chcem vidieť tú prípravu, ale teraz počúvajte, on normálne sa prizná, čo kvítujem, čo je super, proste povie, že v živote neboxoval, v živote nerobil žiadny boj, v živote netrénoval a to cedím. Akože to je super, že to priznal, podľa mňa to priznal kvôli tomu, že sa bojí zápasu, ale dal to, čo je super. Jsem netrénoval nic jsem jako nedělal, to je moje poprvé. Tak možná mě zajímá, jak moc ty si třeba váhal, jestli vůbec do toho jít nebo ne, vzhledem k tomu zkrácenému času na přípravu. No já jsem hned po tom Samirovi, co tam ukazoval, ani ne 2 minuty potom, jsem dával na storička, že bych do toho zápasu chtěl mě a ne ho, takže už v tu chvíli, po 2 minutách jsem rovnou do toho zápasu chtěl jít. Toto som troška nepochopil, doteraz to nechápem, akože on chcel ísť proti Samirovi. Když jsem už měl, jako, nevím, jestli mě něco nutilo, že vím, že tam nebude už, ale prostě jsem tam chtěl... Tak chcel ísť proti 3 kočkoholkám. Chtěl být místo něho už v tu chvíli, tu danou tiskovku, když se jako byl nějak v polovině už. A ty si nebyl na tiskové konferenci? Ja ti reálne hovorím, že tento ríšavý kočkokluk, ktorý sa neberá ako kočkokluk, tak ho rozjebe. Ja verím v tom. Já věřím v tom. Si přesto nějaká reakce okolí po tom, co si jim ty sám třeba řekl, že do toho zápasu teda oficiálně nastupuješ, byla jaká? No, to jako polovičně to bylo jakože radost a polovičně smutek. Nejlepší byla moje sestra, ta mě jako v tom nejvíc podporuje. Kterou zdravím, ahoj, ahoj. Super. Pozdravil si ségru. A potom můj táta mi říká, že jsem se strašně zbláznil. A sám nevěděl, co to je Clash of the Stars, takže jsem ho ještě musel jako doučit, že to fakt existuje a není to žádný jako vtip. Takže to bylo taky vtipné, ale jinak obecně jako mám dost velkou podporu, což si vážím, takže já si myslím, že... Podporu od koho? To uvidíme v telefonátoch. Myslím, že jako na mojí straně to funguje jako skvěle tady s tímto, no. Výborně, tak i na tento zápas se těšíme a jsme rádi, že aspoň jedno z kočkokluků jsme v tomto zápase a v Clashi udrželi. Ty jsi stál o ten zápas, aby i tvá příprava a ten zážitek, který Clash nabízí, ti neunikl. Jak moc se těšíš na to, co tě v Kleci a v Clashi čeká? Těším se na to dost a hlavně teda, jak už jsem říkal, těším se na to, že konečně budu moct jít z té váhovky, jelikož to hubnutí je pro mě teďka fakt extrémní a moc to nezvládám. Na zápas se samozřejmě Však ale teraz musíš chudnout další 10 kg. Připravuju, trénuju 5krát týdně minimálně, dost častokrát si dám během toho týdne ten trénink i víckrát, ale kdybych to tak měl zprůměrovat, tak 5krát týdně trénuju a těším se. A títo dvaja chlapci tiež do piče. Tento a tento. Do stolu pozerajú, že čo tu robíme? Na to no. Oba dnešní zápasy, které máme ve studiu, budou podle pravidel MMA. Co tě zatím baví z toho MMA nejvíce? Je to ten postoj, kopání nebo boxování, nebo třeba naopak zem? Máš něco, co preferuješ a baví tě více? Tak rozhodně více baví souboj v tom postoji. V té zemi tam je to takový, že ne, že by mi to nešlo, ale přijde mi to takový méně akční, spíš jako o tom, aby si dostal toho soupeře do určitého úhlu a vlastně ne tolik, aby se jako bojoval a jako snažil se dávat nějaký údery a tak spíš ten postoj a tam spíš boj rukama než nohama, i když samozřejmě trénoval boje.
Pokud se nepletu a jsou mé informace správné, tak ty chodíš na policejní školu? Nechodím na policejní školu, chodím na informační technologii. Aha, tak to byl možná někdo jiný z vaší Ano, to byl jiný Kočkokluk. Aha, tak tím pádem jedeme dál. Cízre, co tvá příprava? Začala asi dneska de facto, nebo možná ještě nezačala? Musím zabíhat takhle, přesně tak. Všude jsem judo, že jo, asi 2 roky, když mi bylo 11. Počkej. Takže to jakože... chystám tam použít nějak. Týpek išiel do klesu, keď bol na policajnej akadémii? Nie, to volaký z Kočkoklukov, alebo tak ne. No však áno, však ten. No a? No a čo to vieš, aký by bola hamba, ty kokot? Však preto asi odstúpil, ne? Nějaký chvat, nějaký osotogaret. Môžeme tam ísť, proste... Máš mať kolegov policajtov a dojde tam zrazu týpek, čo si ho videl v klese, normálne s mačkovými úpsami. Já navíc, jak jsem měl nějakou tu váhu, tak ta fyzická aktivita pro mě byla o to náročnější a tím pádem jsem musel tu fyzičku... Kúkaj na toho chlapca, on neví, kde má kúkať do kamery, úplně, že... Môžem dať otázku? Teďka trénovat fakt hodně a jak jsem měl ještě trénink 5x týdně, tak každý den prostě fyzičku... Ten je v piči, prosím ťa. Ten chlapec si myslí, ty kokot, ja by som piče. Toho ještě jsem jel fitko, i společenskýma tréninkama, takže to bylo fakt hodně náročné. A ze všeho teda nejnáročnější je strava a to schazování vlastně do té váhové kategorie. Tam jsem právě chtěl zamířit, jakým způsobem tu váhu zhazuješ, jak vypadá tvá dieta. Děláš si to všechno sám, nebo si třeba využil poradce nějakého, který ti poradil, jak správně tu váhu snižovat? Sám nejde. Fraj, myslíš si, že, nebo jinak, nějaká váhová převaha tam asi bude v té kleci. Uvidíme, jakým způsobem ten závěr uděláš, jestli třeba něco odvodníš a do zápasu pak možná i přibereš. Odvodníš? Čo ti jebe? A že přibere? Tak ten typek asi nepribere nič, podle mě. Přes ten jeden den, přes tu jednu noc, to je na tobě. Myslíš si, že to bude zásadní, že bude ten váhový rozdíl zásadní v tom zápase? V tom, jak ten zápas bude vypadat, jak bude probíhat a jak třeba dopadne? Já si myslím, je tam celkem dost velký rozdíl, ale já mám pocit, že zas takovou změnu to se neudělá, podle mě. Dobre. 67 kilový povedal proti 80 niečo. OK, pôda. Tam podle mě, jak si mají to 77, jestli to nepletu, tak tam nevím, kolik je přesně. 10 kilů. Teďka kilo, asi 9, což ten rozdíl je jako celkem velký, ale myslím si, že to úplně jako nic nezmění. To nič nezmení. 10 kilů nezmení nič, chalani. Vôbec. Hej, keď sa ideš byť a typek má o 10 kg viac od teba a dá ti bombu, tak to nezmení nič. V čem si myslíš, že budou tvoje výhody? A ten lisí, že... v tom zápase. Tak samozřejmě rychlost. Určitě budu rychlejší. Dobre, keď si tenší, tak si rýchlejší, to je pravda. Ale keď sa nebudeš vedieť kryť a dá ti bombu, tak papa. Vypadá, že je větší, vypadá, že ta váha bude u něho... Jakže vypadá? Tím slabším terčem a myslím si, že prostě... Čo? Ta váha bude u něho tím slabším terčem. Váha bude u něho slabším terčem. A myslím si, že prostě budu rychlejší a prostě ho uběhám. Že budu zdrhat strany na stranu. Budeš zdrhat jak žralok, ne? Do piče. Třeba žralok a možná se vrátím. No, tak to pokud by se povedlo, tak to by byl opravdu šok. Jako to bylo právě tehdy, když by si ty mohl vybrat, jak by ten zápas měl probíhat, nebo by si ho třeba chtěl ukončit, tak jak by to vypadalo? No. V postoji, nejlépe v postoji. Já už jsem v postoji, čo budeš mať mikrofon v ruke, ty kokot, alebo čo? Sám jsem chtěl box, ale to úplně nevyšlo. Box? Takže já bych normálně, já to vidím v sobě jako v postoji, no.
Ta příprava je krátká, nějaká už ale teda proběhla a probíhá. Máš za sebou i nějaké sparingy už? Jo, určitě, tak jako já jsem byl s Dekišem v Ostravě, a nebo třeba s Mínou jsme byli ve Spable Gymu, což tam jsme se jeli sparingy přímo i pro Clash. Takže dvoch youtuberov mal ako sparingerov. Tož tam to bylo, tam z toho jednu babu. To byl masakr, jo, ve Spable to je insane. Tam. Dobre, Spable, ok, dobre, chápem. Tam něco dělat a tam to udýchá, to byl jako mazec. A tam jsem měl sparingy s Mínou, kde mě celkem jakože nandala. Si 67-kilový chlap a jediné, čo povieš, je to, že ti nandala baba. Mína. Dobre? Což nechtěl jsem to úplně jako, aby to šlo na internet, ale mám asi smůlu, takže... On má s ňou zmlouvu. No, tak na to se diváci můžou těšit v rámci filmu na YouTube Kdo z koho, který bude už... No, to som zvedavý, že sa tam ukáže, to si pozrieme, chalani. To si pozrieme určite, lebo na toho černovlasého, ja stále neviem, jak sa volá, tak som úplne že zaujatý a keby fakt máme čísla a vieme to vybaviť, tak prosím proti nemu. Koľko? Už brzo vycházet, váš díl, takže já jsem zvědavý, já jsem to neviděl a těším se, jak ten trénink s Mínou vypadal a jak moc ti nandala. Přezdívka Kočko kluk, nebo obecně to kolem vás, může trošku působit tak, že budou takový zženštělí, jemní, takové kočičky. Máš pocit, že ty budeš ten tvrdší v té kleci, v tom boji? Jako takhle, vím, že ti dva byli menší o dost, hubenější, ti už vypadali, že jsou prostě jako na jináčím koni. Tenhle typek vypadá, že asi jako svaly má, takže myslím si, že jako nebude zase jako babička. Tenhle typek vyzerá, že svaly má, ale že ten typek je o 10 kg ťažší od něho. Ale je to týpek, vieš. Nějaká. Ale Kočko kluk je masakr, to je jako, nevím, kde ten název vznikl, nechápu to, je to masakr, je to dnešní doba, nelíbí se mi to. Nevím, kde máš uši, chybí ti, jestli tam třeba přítelkyně nebo ti nepřinesou, ale jinak to je jako masakr. Nazvat se Kočko klukem, potom někam lítat s ocasem v prdeli, to jim připadá jako že to je insane. To je masakr. Stejná otázka vlastně na tebe, jelikož se profiluješ jako Kočko kluk, vnímáš se jako fighter, jako jsi schopný fightit a opravdu tvrdě bojovat v té kleci? To rozhodně. Vlastně ta image toho Kočko kluka je vlastně spíš takový mím, vlastně je to jen takový spíš ze srandy. Když tak vemu, tak není to nic jiného než prostě čelenka kolem hlavy. Ani ten ocas jsem prostě nikdy neměl nic. Rozhodně si nemyslím, že jsem kočka, řekl bych, že nikdo v Anime Café si nemyslí, že je kočka. A je to prostě jen taková srandička, aby jako všechno nebylo brán tak vážně a rozhodně si myslím, že v té kleci byl ten tvrdší soupeř. Možná to ještě trošku zobecním. Co říkáš na to, že na tu vaši subkulturu, když to takhle řeknu, v rámci anime jsou různé názory, spoustu lidí, jako třeba tady kluci, se tomu posmívají a nelíbí se jim to. Tak co ty na to, jak reaguješ na tyhle ty různé názory a lidi? Pokud je to tak, že se tomu jako smí, že je to baví, že si z toho rád děláš srandu. Bol strašne veľký rešpekt pre týmto, že proste... Ty kokot, kámo. Ja keby som na jeho míste a ten týpek tam chytá ten pohovorík a usmieva sa, dáva si tie okuliárky. Kámo, ja mám velikánsky rešpekt pred ním. S tím mám problém. Vlastně celý anime, celá tady ta komunita tak vznikla ze seriálu a seriály jsou proto, aby lidi pobavili. Takto keby na mňa kúkne, či na Clashi, či volade IRL, že ho stretnem, tak chlapec nemá okuláre, nemá oči, nemá nič, ty kokoti hovorím.
Hej, tú bundičku, čo má na sebe, neviem, čo to je za značku, mám to úplne v piči, tak by nebola hnedá. To tričko, čo má gaštanové, ty kokot, alebo neviem čo, tak by nebolo gaštanové. Tú tváričku a tie vlasy, čo má, tak by nebolo proste. Nie, reálne. Ti to hovorím na rovinu, reálne nie. Proste chlapec, keby sa takto na mňa pozrie kdo, tak je mrtvý. Bylo to z knížek, ze seriálů a to jsou prostě věci, které mají lidi. Kúkaj na ňo, jebe ti? Takto keby na mňa človek pozrie, tak je mŕtvý, ti hovorím. Proste mŕtvý. A je mi jedno, či má 180 kg, alebo neviem čo, proste im ho zajebať. Takto na mňa nikto nebude kúkať. Jebe ti? Nikdo. Pobavit. A pokud teda tady kluky baví si z toho dělat prdel, nemám s tím problém, ale blbý je, když se k tomu pak vyloženě vysmívají. To není podle mě správný, furt jako celá ta anime komunita je složená z obyčejných lidí. Jsou to prostě lidi, kteří mají jinačí zájmy a tak prostě se jako trošku nachovají, protože se dívají na jinačí seriály. Ohledně cosplay bych ještě chtěl něco málo říct, protože tady Fry všechny cosplaye nazývá furikama, což je naprosto špatné označení. Furíci jsou pouze lidi, kteří se právě převlíkají za zvířata. Cosplayeri jsou jakýkoliv lidi jakoby s kostýmem. Ať už je to kostým z nějakého anime. Chlapec plače. Já bych som mu dal dôvod plakať. Nějaké hry, nebo třeba klidně z nějaké Marvelovky. Reálne by som mu dal taký dôvod, aby plakal chlapec. Týpek, který přijde a převleče se za kapitána Ameriku, je taky cosplayer. Akorát prostě je to z něčeho jiného. Ešte s kerkami sa hrá na Jakuzu pojebanú na krku, ty koko, tebe jebe. Pojebaný týpek, ty koko, z Brnka. A připadalo ti, že právě to nějak míchá dohromady, Fry? Nebo... Rozhodně mi to tak připadá, když každé video, kde můj z cosplayera pojmenovává jako sraz furíků a vlastně i tam oslovuje furíkama, což je vlastně úplně něco jiného. Chceš na to nějak reagovat, nebo něco k tomu dodat? Jako tak já to samozřejmě bohužel vím, mám jako spoustu těch anime hejtrů, fury hejtrů, furt to všude píšou, že to strašně zaprvé, že tam píšou třeba jedno R a ne dvě R, což je prostě pro mím, jak tak on říká. A nevím, že mi to vtipné rozdělovat si to ještě, no, ještě to zmiňovat všude, že jako to je to, tam to je tohle. Pro mě to jsou prostě všichni furíci, je mi to jedno, co to znamená. Jo, ne, podle mě furík je chlapatej, to úplně stačí. Dobře. Ten môže byť ešte rád, že ešte dýcha cez dve nosné dierky, jebe ti. Když se podíváme na zbytek naší karty... Vašek by mu zajebal takú, ty kokot, čo ti jebe, chlapci, vybavte mi s ním kleš, ty kokot, ti to hovorím na rovinu, do piče. A zamyslíme se nad tím, kdo dá tam ještě Luigi, čau. zápasy. Na který zápas, kromě toho svého, se dané těšíš ty? Zápas, nebo třeba zápasy, nebo konkrétní zápasník? Vypojeme Feťaka. Pohodnou třeba vy, to je ale kus cesty. Vlastně žádné ouška nemám ani doma, měl jsem jenom právě na tu tiskovku a občas je vemu, když tam pomáhám holkám v něčem v Anime Café. Ale jinak prostě ouška nenosím, fakt jenom když prostě jsem v tom podniku a pomáhám tam třeba s Ten chlapec, jak sa tváří, jebečíko. organizací nějaký akce nebo tak něco, tak se vemu, jinak ne. Je to vlastně jenom Koukej, jak sa hrá. Formy takové. Ano, je to vlastně mě strašně zajímalo, že třeba ty chodíš někde do skladu pracovat nebo se děláš s pivama, a třeba tam mít ouška, to bylo v topu. Nějaké fotky. No, prostě... kolegové byste mu určitě zasmáli, rozhodně by to brali jako dobrý vtip, ale nemáme doma, no. To je škoda. První otázka. Čo to za čisté zúfalstvo pozeráš? Pozeráme to kvôli tomuto týpkovi, lebo došol do Clashu. My ako chat pozerávame Clash. Teraz je to troška také, že škandál, veľa vecí sa tam rieši pičoviny. A prišiel tam tento, na ktorého som párkrát skočil na YouTube. Hej, že mi vyskočilo voľakého video.
kde sa hrá na človeka, ktorý dáva priebané otázky bezdomovcov, dievčatám, chlapcom mladším. Je to proste poserko pojebaný. Hrá sa na veľkého šéfa a teraz je v kleše a ide proti wannabe kočkokluka, čo je akože v pohode, ale ten typek má toľko kilov ako ja a keby mám čísla, tak ho hneď vyzývam a hneď by som išiel do piči proti nemu do klešu. Hneď. A rozjebal by som ho jak cigánsku hračku. Ale reálne. Lebo ten človek len sa pozrie na ňo, jak vyzerá a je mi zle. Otázka Fraji na tebe, jak fungují solární panely? Tyhle, to je masakr tady. Nevím. Ty to víš? Dostal vlastnú otázku, ktorú dáva bezdomovcov, dáva to babám, dáva to mladším chlapcom, že ako fungujú solárne panely a teraz on zajebe, že ja neviem, ako fungujú. Na slunce. Dobré. Ty to víš? No vím, no. Sluníčko. Jasný. To je docela vedro, ty vole. A chlapec sa hrá, že dobre, kvitneme otázku, nebude to voči mne, dám to každému ostatnému, dotuje. Vieš, ako fungujú? Vieš? Chlapec neví. No to je strašný vedro tady, vole. Jaký kontext má ta otázka, nebo proč byla hodně velmi jako častá? Ona je jako asi, bych řekl, nejslavnější otázka z mých videí, kterou dávám jako většina lidem po celé republice a po všech videích, takže chápu, že to je úplně všude. Ta otázka kladá mě několikrát, třeba prostě na ulici jdu a nějaký bodec, jak fungují solární panely. Ja sa vôbec nedivím, že nejaký... Kokot, ja by som ti nepovedal, jak fungujú solárne panely do piči, aby som ti to ukázal normálne pestiačkou. Typek tam napsal, několik typků nám napsalo, jestli vím, jak fungují solární panely, nevím. Proto se ptám těch lidí. A odpověď na slunce ti stačí? No, já nevím, jak fungují, takže jako jestli to... Potom se to nějak tam nainstaluje, že jo, a pak nějak sluníčko to čerpá a dá se to nějak do zásuvky. To ano, to jsem... Opaty nefetuj, prosím ťa. Bral jako úplnou samozřejmost, spíš je ten princip. Já sám bych to asi úplně přesně nevysvětlil, ale proto se tam, že to je jasné. Dane, druhá otázka na tebe. Jakou radu by si dal mladým, zejména klukům, kteří se v tobě To nedávaj takú otázku opatovi jebetí. třeba spatřují, kteří ti fandí a vzlíží k tobě? No, abych jim doporučil, aby ke mně nevzlíželi. No, to je dobrá odpoveď, akože to kvítujem od opata. Lebo vieme, že opat fetuje ako kokot. Myslím, že jsem fakt dobrý vzor. Ale jako jo, fandím jim, no, ale fakt bych doporučil, aby ke mně nevzlíželi. Nemyslím si, že to je ta správná cesta. To si nepamätám a som prekvapený, čo zajebal opat. Akože v tomto určite. Ale aspoň tou upřímností jim zase ukazuješ, aspoň částečně. No já bych jim poradil, aby si nehledali moc vzory na internetu. Hlavně ne tady mezi náma, že jo. To asi můžeme všichni potvrdit. To určitě, jo. Určitě. Cízre, druhá otázka na Novbyho pro tebe. No, rozumím. Já ji trošku upravím. Co jsi naposledy našel v lese? Pokud si tam někdy něco hledal vůbec. Hovno. Jakože nic nebo jakože nic, no. Ako toto asi preskypujeme a chcem ísť zase k tému. Jednou. Aha. Já vůbec... Tento. Neviem, babi, či sa vám páči. Asi došli voľaké babi. Neviem, babi, páči sa vám tento chlapec? Podľa mňa vyzerá... A to je jedno. Nie. Nie, proste... Ja keby som baba, a keby sa ma niečo opýtal, tak mu priebem. Normálne. Ja by som mu priebal. Víš, ja by som povedal, že chod do piče a bác. Nevím, o co se jedná. Já jsem jako z minulého životě jsem jako v Ostravě nebyl. Ani na Studolní. Rozhodně. To je lež. Ten opat. To je lež. Tak možná jsem s ní byl jednou na Studolní. A možná dvakrát, třikrát. Ne, dvakrát, myslím. Možná třikrát. A... Proste neví, čo hovorí. Trepe kokotiny. Chlapec sa hrá na videách do piče, že je velikánsky šéf.
Je tu v kleši, proste dosratý je, nepohne sa, nepovie ani slovo do piče, jedine čo odpovedá tak na otázky, keď má voľaký priestor, inak je úplne že v piči. A čo uvidíme potom, keď tam budú video, teda koly od voľakých ľudí, tak proste uvidíme, že to je proste zákerný debilček, ktorý robí kokotiny. A to je všechno. No. A dúfam, že dostane od toho kočko kluka na piču. Keď nedostane, tak dúfam, že ma tam dostanú ľudia, aby som mu mohol ja dať na piču, ty kokot. No. Reálne. Ja by som toho chlapca rozjebal. Neskutočne. No, dobře, tak... To jsem nečekal, jako ne, tak jako jsme kamarádi v tom show, jako fakt jako blízcí kamarádi, řekl bych, že close friends se to nazývá v dnešní době, jako říkáme si, jako říkali jsme si dost jako interních věcí, teďka už tak moc jako nebývá, ale jako nic víc tam jako nebylo, takže to je všechno. Dobře. Mám pro každého z vás ještě jednu otázku, předtím ale poprosím režii o umístění telefonního čísla, na které telefonáty. On je vlastně můj bývalý spolubydlící, když jsem byl na Maltě. Je to, oni si vlastně provokují neustále a za tohle samozřejmě vás, nevím, prostě skipni to. Pak je to... Po pohodě opatík, však všetci víme, že fetuješ. Hovno, prostě nevím, jak se má, jak mám vědět, jak se má cizí pes. Fakt nevím, jak se má. A zajímá tě, jak se má? Ano, zajímá, byl to skvělý pes. Byl. Sežral mi teda trenky jedny, on byl fakt obrovský, nebo je furt obrovský. A byl v pohodě, byl hrozně hodnej, mazlící a chybí mi, no. Bydlel jsem tam s ním asi půl roku a byl to takový můj felák tam. Po internetu kolovalo jedno vtipné video s tím psem. Zdá se mi, že se ten pes o něco snažil. Cože, na mě? Na tom videu. Tě bojal, viď? Cože, Tome, co jste byli? Jaký video? Tak to mě tak napadlo, možná, že to bylo nikdo. Jaký video? Co to tak? Třetí, poslední. Opaté stres vy asi já nevě. Poslední otázka, Cízre, na tebe. Jaký máš vztah se žumpou? Cízer píča těž? Vidíme na odveta. Správně, přečtu, jsou to zahraniční azijské názvy, slova. Máš radši yaoi nebo shonen ai? Případně mi oprav v té výslovnosti. Yaoi opravdu moc nemusím. Takže pôjde. Doslal otázku na anime. Niekto pozerá Game of Thrones. Typek pozerá anime. A shonen ai nebo jak to je, absolutně netuším, co je. Takže asi to, protože yaoi vyloženě nemám rád a to druhý prostě nevím, co je, takže to možná bude lepší. A možná divákům ještě vysvětlit, co je teda yaoi? Já úplně to nechci říkat, protože nevím přesně tu definici, ale jsou to vlastně knížky, kde je vztah vlastně stejných pohlaví. Myslím, že yaoi je zrovna ženské. Takže to moc tě to... Ne, vůbec. Nezajímá. A poslední otázka, Fry, na tebe. Kdy proběhne test inteligence v Ústí? Ježíš, já se bojím tam jít. Tam se neodváží, no, jako já se bojím, já se strašně bojím. Jako já mám... Se nečudujem. Samozřejmě, to je vůbec Ústí, ježišmarja. Se nečudujem, že se bojíš ísť do piči. Jebe ti? Kokotko. No ne, já jsem jako... vždycky mám třeba na 100 dní mám sekuriťáky menší, jako pár, třeba 2. Kokodu má sekuriťáků. Takže chlapec, keby nemá sekuriťáko, tak nejde točiť nič. Jsem trošičku jako na bráno, aby se na nic jako nestalo. A do Ústí se mnou nikdo nechce jet. Ani kameraman, ani druhý kameraman, ani si sekuriťáci. Lebo ich neplatíš. Vůbec nikdo. Takže já mám menší pocit, že jako na Ústí asi v životě jako si nesáhnu nikdy. Jako tady jako jmenovec. Já bych se teda chtěl zastat Ústí, já si myslím, že to není zas tak nebezpečné město, jak se tvrdí. Já si myslím, že Ústí je top 3 nejkrásnějších míst v České republice. Narodil jsem se tam a chtěl bych tam taky dožít. Počkej, top 3 ještě spočítám na ruce, to je špatně. Preto si bol 2 roky v Malte, aby si ukratil daně. Pôjde. Také se mi tam líbilo v Ústí. Jo? Jo, pěkný to je. Preto si začal fetovať, hrávať maty, ukazovať to mladým ľuďom, ktorí ťa odoberajú, ktorí ťa podporujú. V pohode. My jsme v Ústí natáčeli s tebou celý den a... Chlapci. Akože Freezera nemusím, tohto typka nepoznám.
Týchto dvoch mám piči, ale týchto dvoch by som normálne že rozjebal. Mám zpětnou vazbu od kluků. A Tiberius se projel trojbusem. Od Budíka projeli se Opat sa hrá do piči, že už nefetuje, ty kokot pritom do piče na 8 kleší, ty kokot došol úplne, že sfetovaný a kokot. A robil tam normálne, že s rukami, že Teraz to akože sedí, viac menej v pohode, troška vysmiatý, možno voľakú trávičku si zajebal, akože v pohode. Na tom videu deň s bojovníkom, tak ukázal akože konečne strizvého opata, ktorý je úplne iný človek, než vystupuje na internete. Taká pohodička, no. Takí falošní ľudia do piče. Reálne, fakt. Se trolejbusem přesně tak a vrátili se opravdu nadšení z výpravy do Ústí. Dobře. Já neříkám nic, jako, tam to bylo jako super, jo, se tam to prostě bojím. OK. Máme teda i otázky z Instagramu za sebou a posuneme se k telefonátům. Je už tady někdo netrpělivě No, teraz to počúvajte. vyzvání, tak jdeme si ho poslechnout. Halo, slyšíme se? Dobrý den, dovolal jsem se panu Lesy. Ano, zdravím tě, ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? No, já jsem Matěj a já jsem z Litomyšle a chtěl jsem se zeptat pana Freihau na vlastně význam jeho kérek, protože bylo vidět, že jich má na rukách dost a vypadá to dost jako čmáranice, ale třeba to má pro ně nějaký význam, na to jsem se chtěl zeptat. OK, cheers, čus. Čau. Čus. Já mám na krku třeba, že jsem pokřtěnej, na druhé straně to nejde vidět, ale mám tátu. Já jsem se ptal na ruce. Jo, Já jsem se ptal na ruce. Jo, to nevadí. Ne, nemá to moc žádný význam, jenom tady mám prsa, tady mám pizzu, tady mám PNG. Ako ruky chápem, hej. Ja tiež sám tetujem a tetujem si zatiaľ stehna, lebo je to akože najjednoduchejšie. Dajú sa aj ruky, ale na rukách už potrebuješ volačo akože troška rozťahovať tú kožu a tak. Čiže na to sa ešte len pripravujem. Neviem, či zakeroval sám. Akože tieto veci, čo má týpek na sebe teraz, na tej ľavej ruke, to je akože pohoda. Ale tam sa dostaneme k tomu, že čo sa deje. Gčko, že jsem grafik, tady mám stán, že miluji stanování. Draka, že mám rád draky, víno, že mám rád víno. Raketu, protože miluji vesmír, mám to taky hvězdičky to má. A tohle je čistě PlayStation situace. Tady je playak, tady je dlazová tetování a tohle už nemá žádný význam. Dlazol. Fresh, jo. Po piči, dáš si tetovanie na ruku, ktoré nemá význam. Budeš to mať do konca života. Nemá to význam. Mám tu pojebaného Ironmana. Hej? 18 som si to zajebal. Je tam napísané Prove that Tony Stark has a heart. To znamená, že dôkaz o tom, že Tony Stark mal srdce. Pre mňa je to dôležitá vec, do konca môjho života asi, a neľutujem to tetovanie. Ďalšie tetovanie, čo mám na nohách, čo som si už robil sám, sú tie isté veci. Proste je to niečo, čo pre mňa je dôležité. Nechápem človeka, ktorý si vytetuje niečo a zajebe, že to nemá zmysel pre mňa. Těch máš tak jako dost? Jo. Byly jako handspouky, nebo máš nějaký kámoše se strojkem? Z toho švagr mi tetuje. Jako strojkem nebo handpouk? No to já nevím, co to je, ale bolí to. To nevadí, no, to bolí to. Bolí to. Tetovanie bolí. Záleží kde, hej, samozrejme. Keď na krku, kámo, pohode, povím ti, dobre, bolí to. Na stehne, na ruke, teda aspoň podľa toho, čo to má on vytetované, hej, dobre, má kerku na krku, to asi bolelo a asi mu to nerobil voľaký švagier alebo také niečo, lebo to tetovanie celkom dobre vyzerá. Tieto pičoviny, kresbičky sú také, že dobre, švagier si kúpil za 30 € voľaký strojček do piče a začal tetovať. Na pravej ruke, čo má tetovanie z The Last of Us, to ja idem teraz vytetovať priateľke, tak akože po piči, pekne to vyzerá. Aspoň takto. Ale nevidím to Full HD, nevidím to Real, ale
Akože vyzerá to dobre, nepoviem nič. Aj toto vyzerá, aj tá pravá ruka vyzerá dobre, lebo ja mám rád takýto štýl, že proste zajebeš si na ruku alebo na nohu úplne, že všetko. A keď to má hlavne význam, tak je to akože po piči podľa mňa. Keď to nemá význam, tak neviem, nepoznám človeka, ktorý by si vytetoval niečo na ruku alebo na nohu alebo na svoje telo, to, čo pre ňo nemá význam, hej. Čiže akože v tomto tú otázku troška nechápem, teda akože ten týpek, čo tam začal útočiť na jeho tetovania, ja si myslím, že každý človek môže, ty kokot, aj keď si ten človek tam vytetuje 2 penisy, ty kokot, tak je to pre neho niečo, vieš. Čiže táto otázka je troška akože, i keď toho týpka chcem vyzvať, ak by sa to dalo do piče, tak chcem ho vyzvať, chcem ho rozjebať, normálne ja ho chcem zničiť, ja ho chcem, ty kokot, nie že zabiť, to nebudem hovoriť, ale chcem ho proste rozjebať v tej aréne, ty kokot, a nech mu tie pojebané hodinky panú do piče, one z tej hnaty, ty kokot, 5-kilovej, ktorú má takú istú, jak ja, do piče a neviem čo. Co si píš? Daj mu na piču. Druhá moje otázka. A chtěl bych pozdravit z Opatuse. Ahoj. Niečo reálne, ak máte voľaké kontakty s týmto kokotkom, ja už som kontaktoval aj editora, čo mi robí videá. Ja sa mi sproti jemu, kámo. Ahoj. Prvýkrát v Kleši je týpek v mojej váhe. A je to proste týpek, ktorého... Ty kokot. Ahoj, Dané legendo. Čau, čau. Dobře, děkujeme za ten... Týchto dvoch úplne bez problémov, kámo. Úplne bez problémov ti hovorím. Úplne bez problémov. 2 roky boxu, mám tu kamarádov velikánskych do predele, ktorí by ma vedeli sparovať a trénovať ma a ti hovorím, že týchto dvoch by som rozjebal jak cigánske hračky, úplne, že bez problémov. Telefonát. Měj se hezky, ahoj. No, ahoj. Jak sú teraz na kamere, kámo? Mě napadá ještě, protože ty kérky jsou různorodé, máš je, nebo dostal si je, nechal si je udělat všechny najednou, nebo si je zbíral postupně? Všechny najednou. Trvalo to, tím, že to bylo tetování poprvé v životě od švagra, takže to je prostě taková čmáranice v úzovkách. Počkaj, všetky najednou, ok, dobre, nie je to tak veľa inkoustu, ešte dajme tomu, že otrava inkoustom by asi nebola. To jako prase, ale všechno to je najednou. Dokonce jsem nepřežil, tady to nevím, jestli bude vidět. Že poví hodiny. Tady to. Šváger mu to. Jsem nepřežil, to mě bolelo už. Čo ťa bolelo? Chlapče, čo ťa bolelo? Prostě taková čmáranice v úzovkách. Bylo to jako prase, ale všechno to je najednou. Dokonce jsem Že bolelo to jako prase. Kámo, keď vidím tú jeho ruku. Ja neverím tomu, že má 67 kg, kámo. Ja neverím tomu. Neverím. Jebe ti? Kúkaj na tú ruku. Nepřežil, tady to neviem. Kámo, on nemôže mať 67 kg. On môže mať tak 55. Takto som vyzeral, keď som mal 55 kg do piče. Bude vidět. Tady. Kámo! Toto. Dočkej, daj späť. Poprvé v životě od švagra, takže to je prostě taková čmáranice v úzovkách. Bylo to jako prase, ale všechno to je najednou. Dokonce jsem nepřežil, tady to nevím, jestli bude vidět. Kámo! To není 67 kg, kámo, jebe ti? To není 67 kg? Toto je 67 kg. Chlapci, ja mám 67 kg. 182 cm a 67 kg. Toto není 67 kg. Tady toto. Jsem nepřežil, to mě bolelo už. To už jsem otočil ruku, takže to není dokončené. Takže to není dokončené. Dobře, jdeme na dalšího volajícího. Halo, halo, slyšíme se? Dobrý den. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Já jsem Josef, volám z Ostravy. Tak na koho máš otázku? Akože pozorne som tu urazil veľakých ľudí, ktorí cvičia, hej, že majú 90 alebo neviem koľko, hej.
ale ja viem, koľko mám kilov a viem, jak funguje kamera. Jak približuje, jak zväčšuje. Ten typek nemá 60. Keď ten typek bude mať navážený 67 kg, tak bude zavodnený ako kokot. Ja neverím tomu. Já bych měl otázku na Opata. Ahoj, Pepo. Čau. Opate, je ti líto, že Novby mu Kleško zrušilo zápas, nebo je ti to úplně jedno? Dostávame sa ďalšie veci, čo budeme riešiť po tomto videu, samozrejme, Opata, hej. Všetci vieme, že proste fetuje pičoviny, robí kokotiny, dojebal život jednej babe z Francúzska, dojebal jej život takým spôsobom, že ju zadlžil a neviem čo, že proste fakt reálne jej dojebal život, čo je pre mňa masaker, keď je schopný akože chlap spraviť žene takéto veci, tak je to pre mňa mínus veľké. Pre vás je to asi veľký streamer, alebo takéto niečo. Čo viem, čo mi Mafoš posielal video, tak Mike Pán to tam ukazoval troška. Začalo to všetko cez Holakix, či jak sa volá, tá pornoherečka vyjebaná. Teda čo jej spravil? Kámo, naučil ju fetovať. Si zeber, že on s ňou chodil, nie? S tou francúzskou chodil. Aj z X Holaky, neviem, či chodil, ale proste tam boli trtkačky, ale on chcel strašne dlho získať jednu babu z Francúzska, streamerku, získal ju a tej babe zničil život. Ale že reálne zničil život tým, že proste naučili ju fetovať. A to je pre mňa chore a preto ti hovorím, že týchto dvoch chlapcov by som ujebal. Tohto chlapca by som ujebal už len kvôli tomu, jak vyzerá a jak sa správa. A Opata by som vyjebal ubil len kvôli tomu, jak je a jak funguje. Je mi to popravdě hodně líto, protože tohle byl jediný zápas, na který jsem kývnul a který jsem podepsal, protože to bylo jediný, co dával u mě nějaký smysl kvůli naší minulosti, ale bohužel nedá se nic dělat, no, zrušilo se to 2 týdny před gala večerem, tak bych to teďka nezrušil, že už jsem slíbil zápas, tak to doručím. Tak jo, děkuju. Slúbil zápas, už to doručí. To určite nie je tak. Dobre vieme, že s Clashom máte voľaké zmluvy. A keď máš zmluvu a neporušíš to voľako zákonne, že proste bude tam voľaký problém, tak taký zápas musíš odohrať. Čo akože podľa mňa v pohode, funguje to takto v oktagone, funguje to v podstate všade. Na Opata zatiaľ není nič. Teda do toho videa, čo dal Mike Pán. Na Novbyho video bolo, čo podľa mňa nechcem obraňovať to vôbec. Nemám rád pedofíliu, nemám nič s tým spoločné, ale ja si myslím, že to, čo sa stalo pred 7 alebo 8 rokmi, keď Novby mal 19 rokov a tá baba 13, tak si myslím, že už si to odtrpel. Bolo to súdne, bol v podmienke, odtrpel si to. Príde mi to troška zbytočné teraz vyťahovať. Hej. Je to v podstate viac menej 7 rokov dozadu. A Clash mal proste potrebu to vyťahnuť. Čo napríklad keď sa riešilo vo veľa podcastoch Naša krásna, viac menej aj moja milovaná zápasníčka, teraz som zabudol meno, určite mi pomôžete, ktorá bude bojovať o titul, tak spravila vec, Hanka, presne. Mám priateľku, priateľka o tom vie, nebojte sa. Ja ho mám strašne rád, lebo Hanka akože
na to, jak vyzerala kedysi a celkovo, jak sa k tomu venuje, tak si myslím, že akože dáva velikánske pokroky. Rozjebala veľmi dobrú MMA zápasníčku. Teraz pôjde do ďalšieho zápasu ťažkého o titul. Tak som rád, že ju nevyhodili, i keď samozrejme nie som rád to, čo zverejnila. Samozrejme, lebo je to troška hlavne voči Slovensku, možno v Čechách ani nie tak, ale hlavne voči Slovensku, čo sa momentálne deje v politike, tak je to troška hard. Nehali ju tam. Čo akože troška divné. Neviem, hovorím. Už aj teraz, čo ste došli neskôr, tak asi neberte ma vážne. Ja len mám takú akože Napoli konšpiračku v hlave, že skrz toho, že sa to volá škandál, takže to bude všetko akože voľako dohodnuté a že na Cemeroniáli to vyhlásia voľako, že dobre, budú všetky zápasy a budú plus tie ďalšie neviem. Ja som taký troška neviem. Ako jediné, čo ma v tom nie, že presvieča, ale vec, ktorej sa zarážam, že aj keď teraz sú voľaké before, tak viete, vždycky tam máte tie cinematiky, kde proste tí bojovníci proste sú vo voľakej póze a proste tam akože pózujú. A čo majú na tričkách? Majú Fortunu, ktorá s nimi skončila spoluprácu. Čo mi príde troška divné, hej? Keď voľaká velikánska firma s tebou skončí spoluprácu, tak samozrejme nemôžeš propagovať ich značku a tá značka je stále na tých dresoch. Také divné mi to príde, vieš. A len kvôli tomu, ako ja nehovorím, hej. Akože samozrejme určite možno, že proste klesí sere do gatí a robia kokotiny. Ale prečo sa to volá škandál teda? Chápeš? Keď Fortuna zruší spoluprácu s nimi, zruší reklamu a majú tam tie trička, Fortuna. Každé jedno video. Before the Clash, každé jedno video tam majú tričko. Dobre, možno sa dohodli, že dobre, zrušili sme, dobre, mali ste tieto dresy, môžete si ich nechať. Možno. Ale kto vie, vieš. Nikto sa tam nevyjadril a je to také troška neviem. Príde mi divné, že sa to volá škandál a príde mi divné, že ešte pred zápasmi sa dejú takéto veci. Akože reálne veľké. A vo veľkých menách. Neviem. Podľa mňa buď zajebú, jak to začne ceremoniál, tak zajebú, že ste skočili na nás, choďte do piče. Fortuna pokračuje, všetko pokračuje, všetci zápasníci pokračujú, alebo proste sa ukáže to, že tam budú na piču zápasníci a v podstate potopia Clash. Čo už ja som minulú sezónu hovoril v 8, že Clash už ide do faka. Že už to ide dole vodou, už je to na piču, že musím tam prísť ja. Čo samozrejme srandujem, ale ako nemám problém tam byť. Keby máme čísla a voľakého vyzývateľa, tak tam idem hneď. Nebojím sa toho, akože reálne nebojím sa toho. 2 roky som boxoval. Ale pravda, Lesy nerieši nič, nepičuje na Mickeyho, všetko máš pravdu, všetko dohodnuté, lebo keby chcel Lesy, všetko to aj. Nie, však ako ono už je dokázané dlhšie, že tie veci napríklad s Alešom, alebo takto, že to je dohodnuté.
I keď je to ako dosť nepríjemné skrz toho Jíra, podľa mňa určite veľa ľudí ho nemáte radi, ja ho tiež nemám rád, je to proste sopliak, ktorého keby môžem, tak ho tiež vyzvem a idem s ním bojovať, čo on by určite nešiel, lebo je dosratý. Je to proste chlapček pre mňa a nemá tam čo robiť, podľa mňa. Lisi tam má čo robiť. Lisi je proste bojovník, Lisi má veľa zápasov za sebou, Lisi vie, o čom hovorí a všetko okolo toho, hej. Ale ten Jirka, či jak sa volá, tak to je akože ona. Sorry, že to píšem ešte raz, som ti napísal na Facebook a moje FB je Kristián Poprady. Kamo, na FB ja som úplne že neaktívny, skôr na Instagrame napíš, dobre? Nejaký look, Instagram a tam je radšej napíš, dobre? Nechcem byť zlý, ale na Facebooku fakt ja nie som aktívny. Ja, chlapi, keby je tu možnosť, keby tu je možnosť, tak ty kokos, že by sme voľako dotiahli do toho klešu. Ja tam idem rád. Bol by som asi, no prvý Slovák asi nie, lebo však bol tam ten starý kokot, jak sa volal, prezident. Neviem, jak sa volal. Potom tam bol však ešte Banán, Banán tam bol, on tam mal ťažkú váhu, má aj oný, opasek, čo asi ja by som nedal, ale chcel by som rozebrať buď tohto, alebo tohto. Jedno z týchto dvoch, kámo. Nie, reálne. Ak tam bude tá možnosť, že ma tam voľako dostanete do piče, tak tam idem. Taky děkuju. Dobře, Bez srandy týchto dvoch by som si vybral. Tento je ťažší, opad je ťažší ode mňa o 10 kg. Tento týpek je o 1,5 kg ľahší ode mňa. A tohto týpka by som išiel hneď. No tak děkujeme za telefonát. Měj se hezky, ahoj. Děkuju, naschledanou. Je to tak, já jsem ještě nezmínil, že samozřejmě velká výzva je to i pro Cízra, který nastupuje na poslední chvíli, ale taková změna soupeře těsně de facto před zápasem je nepříjemná i pro bojovníka, který v tom zápase zůstává. Všechno se mění, opravdu tak. A ještě jedna věc, dám kameru naopak. Cízerko. Chlapec tam sedí, Cízerko tam sedí, akéby, že mami, už mám tu slepačú polievku uvarenú, pohode, akože pohodička. Možno som troška arogantný, ale verte mi, že dobre, Cízerka neriešim až tak, aj keď viem, že to je debilček. Opat a tento černovlasý neviem, či to je ešte chalan v čete, čo mi to písal. Proste pozri na chlapca, jebe ti. Opretý, ty koko takto obradu, s tými kostičkami do piče, jak ja, vidíš? Vidíš, presne tie isté kostičky, akurát, že tam má voľaké tetovačky, čo ja tu mám iba jednu. Hej, na druhej nemám nič, lebo to si šetrím na niečo iné. Tak chlapec tam má okuliarky, chlapec tam má ty kokodone, voľaké, možno Breitlinky, neviem, ja sa nevyznám do takýchto hodiniek, ja mám iba vočky pojebané od Samsungu, ktoré sú tiež asi drahé, neviem. A má tam potom tú mikinu, vieš, Bransilinky. Ja mám mikinu Dark Side. Kto to nepozná, tak choďte do piče, hej, reálne, akože ja tu nebudem mať voľaké Valentine, alebo neviem, čo to je ani za značku, kámo. Ani neviem, čo to je za značku, ale proste chlapec, keď sa na ňo pozrieš. Se musí překopat a není to jednoduché ani pro tebe. A teraz čekujte, čo do ňu pôjdu kvapky. Normálne ten chlapec nebude vedieť, čo má hovoriť. Beopaté, takže klobouk dolů, že si, jak si sám řekl, ten zápas chceš doručit. Už teraz chlapec, nič nebolo na ňo a chlapec v piči normálne. On tam stojí, teda sedí, že mami, ja už chcem ísť domov. Jak sám sobě, takhle. Ale vieš, mám tam voľaké hodinky, tetovačky, víš,
niektorí ľudia si povedia, tetovačky, 80 eur jedna tetovačka. Potom tetovačky od bratranca, ktoré nie je to ani Full HD a už tuto ten smajlik vidím, že je dojebaný. Vidím toto, že je dojebané, vidím toto, že je dojebané, vidím toto, že je dojebané. Proste nie sú to pekné tetovačky, hej. Dajú sa opraviť úplne bez problémov, ale sú to proste tetovačky, že fakt mu to robil asi ten bratranec, ktorý sa učil, že daj mi ruku, potetujem ťa a pohoda. Ako ja nemám nič proti tomu. Ja tiež sa učím tetovať, tiež mi vypadá linkou z určitých vecí, ale proste viem si to vytetovať naspák. Pil si, však pijem non-stop, more. Hlavním divákům a to si zaslouží uznání. Jdeme na další telefonát. Halo. Chlapec tu trase hlavou a si myslí, že on je akože v pohode a ešte na opata pozerá opat, že kámo, nemali by sme teraz jebať hlavou. Opat si to aspoň uvedomuje, hej, že opat si poví na rovinu, že nechoď mojím štýlom, proste dojebal som si život, som kokot, jebnutý. Vieš. Halo, slyšíme se? Slyšíme se. Ahoj. Dovolal jsem se i na minulý Clash. Zdravím Toma, zdravím Dana, zdravím Fidorkuse. Ahoj. I toho Frajova. Frajova. Mám víc otázek. A už to ide. A teraz pozeraj na chlapca. Vieš, do piče, má tam hodinky, má tam kerky. Víš, dáva pozičku. Vieš, to je najdôležitejšie. Chalani, keď pôjdete na pohovor, tak sa takto tvárte. Hej. Takto sa tvárte na pohovore, dobre? Takto. Čo je najväčšia pičovina, kámo. Skrývaš svoju slabosť, skrývaš svoju pičovinu, ty sa brániš pred všetkým. Ten chlapec sa bráni pred všetkým, neviete? Ten chlapec je v piči, ten chlapec neví, na čo má reagovať. A pozeraj to. Jsem za to byl pochválený, jak vám se ničemu nevadí. V první řadě mám otázku na opata, která už teda tady do jistý míry byla podaná. Cením tvůj progres. Všichni víte, nebo ty lidi, z kterých se opata, tak jak na sebe začal makat, cvičí sám, když ten jeho zápasoval, tak jsem věděl, že bude makat. To je tuším na opata, pozerám ťa 3 roky, Luky, mám iný učiť. Joži, pôjde. Ja som rád za každého človeka, ktorý sem príde. A keď tu si 3 roky, tak velikánsky big up. A zajtra začína september. Zajtra sú lacnejšie saby, ale nie, srandujem. Makat. Je tam někdo další, kdo by tě zajímal vzhledem k tomu, že zápas Nobem dopad tak, jak dopad? No tak já mám takový jako 2. Akože ja viac menej ako streamera opata nemám nič. Hej. Kľudne si ho pozerajte, nemám proti tomu nič, keď ho pozeráte alebo také niečo, ale opat fetuje. Veľa ľudí mi teraz písalo, že opat už nefetuje, že už je na streamoch v pohode a toto. Videli sme to na Clashi 8, kde proste prišiel a jebal tam rukami. Chalani, babi, ak si myslíte, že nefetuje, OK, je to asi vaša vec, ale verte mi, že mám individuály, který jako bych si dokázal představit další zápas, kdyby samozřejmě to byl zájem z Clashe, tak já bych si chtěl podat buď kapesníka 60. Ja proste hovorím, akože dobre, teraz opát vyzerá striezvý, asi po dlhom čase, podľa mňa, a nič viac to nedosvedčuje, iba posledný clash, že v podstate došol tam, že išiel tam všetkých objímať a neviem čo, a proste velikánsky feťák. Nie, reálne, proste minule sme to riešili tuto na streame, že opad už nefetuje, alebo také niečo, neverím tomu. Kámo, neverím tomu. Neverím proste tomu.
Možno teraz akurát na tom before je striezvy, na tom dni bojovníka bol striezvy, ale na Clash of the Stars 8 striezvy nevyzeral. 59, který mě velmi často vyzývá, už asi 7krát. Takže mu konečně chci rozbít frňák, že jo? A pak bych... Ty si z východného Slovenska, ta nie? Nie, kámo. Nemám tu šiltovku, ale som hrdý Trančan. Chtěl ještě nebo nevyzvat, ale... Ale Košice, Nitra, Košice, kámo. Klidně bych si to pinknul s Frýzem Česká republika, který se chtěl vyspat s mojí sestrou. A tomu taky nedaruju. OK, paráda, díky moc. Jasný. Vidorkusovi držím palce, Prajhou je hrozně nesympatický týpek, moc vezlem, vidím ho poprvé. Držím Vidorkusovi, nevím, sílu, co... Presne tak, kámo. Je to proste týpek, ktorý... Čo hľadáš, ja to nájdem. Opat, Clash of the Stars 8, keď bol odhalený zápas Opata a Nobio. Keď tam Opat došol proste do stredu pódia a takto sa tam hýbal a proste kýval sa tam proste feťak. To hľadám. Ty si z východného Slovenska? Počkaj, teraz čítam tie isté otázky, alebo sa mi to volá koneguje. Chlapci. Odchádzam spať, máte dobrú noc, díky Zari. A za to, že tu si. Mafoš, ešte ostan do piče, ešte veľa riešení. Mafoš, za chvíľku ide tvoje video do piče. Sa zvedá, čo mi na to povíš, tak nejdeš spať, more. Jebe ti. Nemôžeš. Piči. Si mi posielal video, kurva, som povedal, že to neviem pozerať a budem to pozerať len kvôli tomu, že sa jedná o Opata pojebaného. Nič, chlapci, hovorím na rovinu, reálne. Smejte sa mi, nesmejte sa mi. Týchto dvoch chlapcov chcem rozjebať. Cokoliv, věřím tomu, že ty lidi, kteří tam sedí, tak do toho dají jako všechno. Pak mám asi předposlední otázku a to je na Caesara. Ano. Ty jsi hroznej trash, kámo. Minule jsme se potkali, když jsi streamoval, sám jsem ti řekl, že jsme s tebou klidně pinknu a že můžeme jít měl výplatu. Dobre, tam je na Caesara volaču. Třeba přemýšleli na... Tak jo, jdeme dál. Všude se jakoby chlubí s těma dovolenkama, strašně drahýma jakoby To máme na chlapca. věcma, nakupuje si drahé značky, chlubí se tím na internetu, ale neplatí nějak své kameramany. Možná by s něma i do toho Ústí jakoby jeli, co by na to řekl jako? No tak jakože, jako na tom, jako, je to pravda, neplatím kameramany. S tím, že aktuální kameraman máme jako dohodu mezi sebou, ale s bývalýma jsme jako žádnou dohodu pořádnou neměli, takže jako... A tu kérku třeba co máš? Taky nezaplatil na lítku? Můj kérku? No. Na lítku, říkal. Na lítku? Podělky. To jako normálně platím. A on těch zkušeností s podělkama má dost? To celkem jako velké podělky, no jako. Kamo, keby mám chlapca potetovať a ty pri mi zajebe, že nemám love, zamknem dvere, chytím mu tú nohu do piče a spravím mu tam také čmaranice, že bude chlapec ľutovať celý život do piče, že bolo u mňa na tetovanie, jebeti. Skandál. No. A ten Opat. Skandál. No. Možná by se do toho Ústí jeli, kdyby zaplatil, jako víš co, zadarmo se asi nikomu jako nechce. Tak normálně s kameramanem mám jako super vztah, jako nic jsme jako žádný problém neměli nikdy spolu, takže já si jako myslím, že jako... Nejspíš ani žádný transakce, co? Nejma kameramana třeba jako, tak... Chlapci, jediné, čo neplatím, sú moderátori, hej. Proste odjak živa som im povedal, že proste zadarmo, pohodička, ale keď mi niekto strihal videa alebo niečo, tak vždy som platil. Teraz máme nového editora, Horálku, spravil nám prvé video. Zatiaľ sledujeme, ako to video bude fungovať. Možno budú voľaké ďalšie.
A ja mu dám peniaze, akože bez problémov do pičáka. Ja nehovorím, že mu dám 1000 alebo takéto niečo, dám mu 20 €, ale proste som mu to povedal na rovinu, koľko mu dám. Chlapec povedal, že dobre. A pohoda.